Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla, pan VK i Vítek jsou připojeni. Hezký večer, ahoj, můžeme začít. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím zároveň všechny naše posluchače Svobodného vysílače, věrné posluchače, které se k nám připojí každý pátek po 19. hodině. A zdravím samozřejmě šéfredaktora alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pana VK. VK, ahoj, vítej. No ahoj Vítko, ahoj Helenko, já vás zdravím, tak začínáme zase přesně, já se omlouvám, asi to takhle prostě bude asi na pořád, takže hned se pustíme do prvních tématů, máme připravená tři tématické okruhy, takže probereme úplně všechno. Já vám všem přeji krásný, pěkný poslech. My budeme v dnešním pořadu tak trochu cestovat. Začneme samozřejmě v České republice, v naší domovině, ale budeme pokračovat potom samozřejmě na Slovensku, abychom na nezapomněli, protože tam se ta covidová hysterie přetavuje do daleko větších obrátek a budeme zakončovat Alexejem Navalným v Rusku a tak dále, takže se máte opravdu na co těšit. Takže půjdeme v rámci prvního tématu na první okruh. Ústavní soud v České republice provedl palácový převrat a vypukl naprostý chaos. Rychetského družina ústavních soudců zrušila ustanovení volebního zákona o multiplikačním kvóru pro vstup koalic do sněmovny. Koalicím tak bude stačit pro vstup 5% hlasů. Soudci navíc zrušili Hontovu sčítací metodu a bonusy pro vítěze voleb. Je to oficiální. Andrej Babiš již nebude schopen složit vládu po volbách. Jenže stejně tak se to nemusí podařit ani demobloku. Čeká nás nová opoziční smlouva mezi Piráty či ODS a hnutím ANO, ale bez Babiše, který se místo toho začne ucházet o post prezidenta. Ústavní soudci ovlivnili v předstihu výsledek voleb a Ivan Bartoš od Pirátů je rázem horkým globalistickým kandidátem na premiéra České republiky. Výsledek je tedy jasný, nebo ten záměr, zatímto co dříve strany potřebovaly každá 5%, myslím strany v parlamentě, tak teď, když mají klepačku o židli a o koryto, tak stačí, když se dvě nebo tři strany spojí. A v tu ránu všem třem stranám stačí pouhých 5% pro vstup do parlamentu, aby se všechny tři dostali znovu do parlamentu. To je vážně brutální zásah nebo zásah do volebního klání. Proč myslíš, že se Pavel Rychetský VK k tomu uvolil těsně před jeho odchodem do penze? No, je to samozřejmě mnohem hlubší záležitost, protože se vůbec nejedná o Českou republiku. To byl signál, který přišel tady o to z Německa. Vláda Merkelové si nepřeje, aby Andrej Babiš pokračoval ve funkci premiéra. To jsou informace, které jsou naprosto čerstvé, jsou z dnešního dne, jsme dostali z Bruselu. Já o tom chystám článek. Je to kvůli tomu, že Andrej Babiš udělal obrovskou chybu. Příliš se spojil s Donaldem Trumpem během 4 let jeho funkčního období a globalisté řekli, že nesmí pokračovat nikdo, kdo si jakkoliv zadal a zavdal s Donaldem Trumpem, z halachistu. To znamená, teď probíhají čistky a potká to, ta čistka teď čeká i Andreje Babiše. Z jakého, to by bylo na mnohem delší pořad, než vlastně my teď momentálně máme, máme mnoho témat. Já k tomu napíšu článek a možná potom příští týden to probereme detailněji. Ale změna volebního systému v České republice sleduje onu hlavní tezi, to znamená, že byla éra manažerů. Éra takzvaných manažerů měla zajistit, že dojde k vytvoření onoho schizmatu doslova, kdy lidé si uvědomí, že politické strany jsou naprosto neschopné řešit problémy obyčejných koncových spotřebitelů, rovná se voličů. To znamená, byla to situace, ke které bylo následováno v posledních 2-3 dekádách a v posledních 5-6-7 letech de facto začaly být do funkcí dosazování jednotliví manažeři
rovná se oligarchové, herci, herečky, neziskovčíci a tak dále, bývalí bankéři, domoročil Emmanuel Macron, různé pěkné, hezké, úsměvné figurky, Sebastian Kurz, herec na Ukrajině, pan Zelenský, odbornice na komunální odpady na Slovensku, paní Čaputová. To znamená, ty procesy probíhaly samozřejmě, že v čele s Andrejem Babišem v České republice, jakožto s oligarchou, včetně tedy Donalda Trumpa ve Spojených státech. To znamená, ta éra přenášení politické moci z tradičních, klasických politických stran na manažery měla za úkol ukázat, že politické strany jsou naprosto zbytné. A to se povedlo. Protože nedůvěra k politickým, tradičním politickým, zdůrazněním tradičním politickým stranám je taková, že jim hrozí vypadnutí z parlamentu. To není jenom Česká republika. Pozor, pozor, pozor. Podívejte se, jak třeba dopadla na Slovensku KDH. Nebo jak ve Francii dopadli socialisté. Macron je úplně převálcoval. To znamená tradiční. A jak dopadla ČSSD? To znamená, tradiční politické strany jsou v posledních letech likvidovány, úplně ničeny a vede to jenom k jedné věci, aby ten lid začal nenávidět své vlastní vlády. To nerespektování něco jiného, ale přímo nenávist vůči vlastním vládám. Protože ve chvíli, kdy dojde k vybudování nenávisti mezi voliči a vládou a obráceně, vláda nenávidí své voliče, takže je uzavírá do karantén, do lockdownů, doslova je nenávidí, tak tím vzniká občanská válka. A to znamená, že když toto nefunguje, to znamená, na třetím kruhu vzniká občanská válka, na třetím kruhu, to znamená máte vnitřní kruh, prostřední kruh, druhý a třetí kruh, tak je to počátek rozpadu jednotlivých států. Protože stát nemůže dál fungovat, začne se rozpadat, jestliže lid nenávidí svůj volený elektorát, jestliže nenávidí vládu. Vláda si najednou neuvědomuje, že vychází z lidu a začíná v podstatě nenávist a mezi těmi, kteří uchopili moc, kteří se tam chtějí udržet a likvidují svoji populaci, ze kterého v podstatě vyšli a ta populace pomohla do těch procesů řízení nasadit, nasunout. Určitě si jako říkáte, jak je možné, že ti lidé, kteří vlastně se dostanou k moci, že teď se takto chovají k těm obyčejným lidem, že je zavírají v lockdownech, že oni ekonomicky kolabují, živnostníci, malí podnikatelé musí mít všechno zavřené a tak dále. Všichni to vědí, že proč v podstatě v těchto krocích, proč se k tomu vlastně jakoby přistupuje, nebo odkud to přichází. Ta odpověď na to je naprosto zjevná, protože oni mají de facto za úkol vyvolat nenávist lidu vůči řídícím kádrům, vůči elitám. To znamená způsobit úplný rozpad ve společnosti, úplný chaos. A ty úkoly jsou naprosto jasně rozdané. Vy si musíte vždycky uvědomit, že jak je možné, že se někdo, kdo je zjevný diletant, dostane do řídící funkce ministra zahraničí. To je případ České republiky. Nebo jak je možné, že se naprostý diletant nebo diletantka dostane do funkce ministryně obrany Německa. To znamená Ursula von der Leyen. A jak je možné, že ta samá diletantka se dokonce stane šéfkou Evropské komise. Jak je to možné? Jak je možné, že se někdo, kdo má zkušenosti z komunální skládky někde v Pezinku, že se stane prezidentkou?
Nebo jak je možné, že někdo, kdo má zkušenosti jako nějaký herec v reality show, se stane prezidentem Ukrajiny, kam ho dostanou peníze oligarchy pana Kolomojského, blízkého přítele Benjamina Netanyahua. To znamená, proč se do řídících funkcí národních států dostávají v první instanci manažeři a v této chvíli likvidátoři. Protože čas manažerů skončil. Ten jejich úkol, aby lidé ztratili důvěru v tradiční politické strany, ten byl splněn. Ale teď se pokračuje další úlohou a na tu už nebudou používáni manažéři. Teď přicházejí likvidátoři. Manažér je někdo, kdo je schopný. Likvidátor naproti tomu je někdo, kdo je všeho schopný. A typickým kádrem všeho schopného likvidátora je Igor Matovič na Slovensku. On je modelový vzor. Likvidátor Slovenské republiky. Kdo je Joe Biden? Ano, likvidátor Americké republiky. Jsou to sionistické procesy řízení destrukce národních států v přímém přenosu. Dámy a pánové, proto bylo rozhodnuto, že musí být český manažer u moci Andrej Babiš odstraněn, protože to Sučilos už není pro něho místo v mocenských systémech. Místo něho musí přijít likvidátoři, piráti, strana George Sereše, financovaná George Serešem. Všechny pirátské strany v Evropě jsou v pozadí financovány Georgem Serešem, jeho Open Society. To je strana George Sereše, nebo nadnárodní, multiplatformní strana. A tyto procesy jsou tak nastavené, aby bylo zajištěno, že jakmile se tyto likvidační kádry dostanou ke svým funkcím, že nedojde k tomu, že by se osamostatnili a začali by dělat samostatnou vlastní silnou politiku. Ugojím je veliké nebezpečí, že je lze zmanipulovat do takové míry, že diletantovi, likvidátorovi dají absolutní moc, absolutní sílu, ústavní sílu, ústavní většinu a on by přestal poslouchat své mecenáše z Londýna. I to se stává, i to by se mohlo stát. Proto toto rozhodnutí ústavního soudu sleduje, aby byl odstaven Andrej Babiš, on nemohl už vládnout, ale zároveň ti, kteří přijdou po něm, aby se nemohli sami silně osamostatnit. Ty počty jsou totiž naprosto jasné. Bez onoho bonusového přívěsku pro vítěze voleb, který v České republice při volbách tradičně znamenal plus 15 až 17 křesel pro politickou vítěznou politickou stranu zdarma, tak těch 17, respektive minimálně 15 křesel bude vítězi už vždycky a napořád chybět k tomu, že nebude schopen sestavit většinu ani v případě trojkoalice. V současné chvíli, nebo kdyby takto, kdyby v této chvíli, nebo ta změna, která proběhla na ústavním soudu, kdyby platila už při volbách v roce 2017 do parlamentu České republiky, to znamená, kdyby už v roce 2017 byly ty bonusy zrušeny a i ta 5% klauzula pro koalice, tak Andrej Babiš a hnutí ANO by teď v této chvíli neměli parlamentní většinu ani na 101, a to ani s podporou ČSSD v koalici a ani s podporou komunistů, kteří je podporují.
ani tyto tři strany, hnutí ANO, ČSSD, ani komunisté, po této změně, kterou oznámil ústavní soud, už nedají dohromady 101. Potřebovali by ještě čtvrtého koaličního, respektive koaličně opozičního partnera. A všem je jasné, že Andrej Babiš žádné takové partnery nenajde. To znamená, že bude odstaven, ale stejně tak budou stejný problém nebo podobný problém mít ze strany demobloku, protože i oni budou velice těžko schánět podporu například u komunistů, velice těžko budou schánět třeba u SPD, takže i oni budou mít problém a celé to povede k tomu, že bude snaha o vytvoření onoho amerického dvoupartijního mocenského modelu v Evropě a v České republice. Dvě velké mohutné strany, dalo by se říkat pravice jedna barva, levice druhá barva a budou si dělit veškerou moc. A dříve se tomu říkalo opoziční smlouva v dobách ODS a ČSSD a Miloše Zemana a Václava Klause, ale bude to ustanoveno, ukotveno jako obecný model, který nově bude používán. To znamená, velké hnutí ANO, jakožto velký globalistický slepenec a nějaký jakoby rádoby pravicový demoblok, který bude s nějakým širokým rozkročením, kdy na čele budou piráti, jakožto zástupci hlavních globalizačních destrukčních národních procesů, a budou jakoby mezi sebou bojovat o moc. V skutečnosti budou spolupracovat na destrukci národního státu, ale tak, aby to vypadalo před voliči, že jedno je levice, druhé je pravice, jedno je takové, druhé je makové a mezi nima si jako tupí budou už na pořád, jako ve Spojených státech, mezi jedním a druhým si budou vybírat, přičemž na výběr nikdy nebude nic. Vždycky vyhrajou globalčiky. A k tomu, aby to mohlo být takto postaveno, aby to mohlo fungovat, tak bylo třeba jednu věc zrušit v českém právním a ústavním systému. A to byla ta klauzule na zamezení, nebo na, řekněme to ono, multiplikační kvórum, kdy dvě strany, které se rozhodly, že tady půjdou v koalici do voleb pro vstup do parlamentu, potřebovaly 10% hlasů jako minimum pro vstup. Protože každá z těch partají musela přinést v té volební koalici minimálně těch 5%, aby v tom součtu těch 10% minimálně to dalo. No a pokud to byla trojkoalice, tak museli mít 15%, když to byla čtyřkoalice, 20%. To znamená, globalčiky teď usilují o jednu jedinou věc. Teď jsme ve fázi rozbíjení a likvidace národních států. Proto je velice důležité pozorovat procesy. Samozřejmě na Ukrajině, tam už to probíhá delší dobu, od zvolení onoho diletanta, který tam je v řídící pozici hlavního likvidátora ukrajinské pozůstalosti, jak já nazývám ten proces, to znamená pan Zelenský, ale zároveň už vlastně to samé bylo započato dosazením Igora Matoviče jako hlavního likvidátora slovenské pozůstalosti národní. Okamžitě jste možná už zaregistrovali, že jakmile byly zahájeny tyto procesy likvidace národních států, začaly přicházet požadavky sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Před dvěma dny v Evropské unii, v Evropském parlamentu byla vlastně uveřejněna výzva na
schválení. Zatím je to pouze návrh skupinky poslanců. Malý, očekává se, že to neprojde, ta výzva, ale výzva na odškodnění a reparace Československa za Benešovy dekrety, které podávají maďarští poslanci, kteří vlastně chtějí de facto namířit tyto požadavky proti Slovenské republice a taktéž proti České republice jako nástupnické, dvě nástupnické země bývalého Československa po válečného uspořádání v roce 1945. Tohle to jsou zásadní věci, které se vůbec mohou objevit jenom v případě, že dochází k zahájení destrukce jednotlivých národních států. Samozřejmě. To je to hlavní. A požadavky samozřejmě ze strany sudetoněmeckého Landsmannschaftu na Českou republiku, ty jsou známé. To už jako to už je tradiční. Však když teď bylo novoroční poselství od Bernda Posselta, tak on znovu o tom hovořil, že je třeba tuhletu věc vyřešit, protože to odškodnění je důležité, zejména s ohledem na covidovou krizi, kdy mnozí vlastně potomci vyhnaných sudeckých Němců by teď uvítali nějaké finanční odškodnění od České republiky za to vyhnání jejich předků. To je věc, o které se jako vůbec ani nemluví a česká média o tom mluví, bylo to naprosto skandální, ale politická reprezentace teď má úplně jiné starosti. To je likvidace jednotlivých národních států. A je to v podstatě nenávist vůči vlastnímu obyvatelstvu. To znamená, ti kádři, kteří se dostávají k moci, už nejsou schopní, ale jsou všeho schopní. To znamená všeho schopnost k likvidaci vlastního národa. Nenávist k vlastnímu národu. Najít takové lidi je poměrně snadné, ale je velice těžké dostat je volebními procesy do kádrových pozic tak, aby ti lidé dobrovolně si ty lidi zvolili do svého čela. A tomu je potřeba mediální sektor, řízení na mediální prioritě, protože ta média mají z toho likvidátora, z toho sociopata, z toho psychopata, z toho herce, z toho biznismena, který si nebere žádné servítky, tak mají z něho udělat gloriolu, kdy ulice bude toho sociopata obdivovat a dosadí si ho do svého čela. A to zajišťují média. Takzvaná korporátní média to zajišťují. A potom je už úplně jedno, když toto funguje, když řízení takzvaného informačního prostoru ovládají korporátní média, tak ta média dokážou do té funkce dostat kohokoliv. Nejlepším příkladem je ten dementní stařík, který se dostal podvodem a krádeží do čela americké republiky. Když dokážou takového pacienta dostat do čela jaderné velmoci, jak pro boha byste se mohli divit, že dokážou do čela dostat nějakého fantoma se Strnavy, nebo nějakou paní z Pezinku, nebo nějakého herce z Kyjeva do čela, nebo nějakého bankéře, který od přepážky Rothschildovy banky si odskočí do funkce francouzského prezidenta, že se jim to povede. Kde se to bere? Kde se to stane najednou, že davy si zvolí do svého čela vůdce, který s tím davem nemá naprosto vůbec nic společného? Buď je to biznisová elita jako Andrej Babiš, nebo je to herecká elita jako pan Zelenský, nebo je to bankéřská elita jako Emmanuel Macron, nebo je to neziskovská nebo NGO elita jako paní Čaputová. Prostě elity, které nemají s tou ulicí vůbec nic společného.
jak je možné, že ta ulice si do svých čel zvolí někoho, kdo nemá s tou ulicí vůbec nic společného. A to platí pro Donalda Trumpa. Jak je to možné? Kdo se o to stará? Nebo kdo za to jako nese tu zodpovědnost? No jsou to média. A v případě těch prve jmenovaných, to jsou korporátní média, v případě toho Donalda Trumpa to byla alternativní média, která dostala Donalda Trumpa k moci. A to byl ten problém, proč musel být Trump odstraněn. To je to hlavní, jakoby mega ultra chucpe, dalo by se říct. Protože to byl Steve Bannon a byl to Breitbart News, ještě ve spojení s Infowars před 4 roky, kteří de facto dostali Donalda Trumpa do funkce, protože tehdy vlastně sociální sítě ještě nevěděli, co se děje a díky vlastně obrovskému dosahu těchto sítí se podařilo Donalda Trumpa dostat do funkce prezidenta. Samozřejmě okamžitě to bylo ukončeno, oni na to skočili a tak dále, ale v obou případech de facto do čela těch funkcí a do těch řídících funkcí se dostali kádři v rámci davově elitářského řízení. To znamená kádři, kteří s tou ulicí, s tím davem nemají vůbec nic společného. A v době řízení manažerů toto bylo využito a bude to využito i v době výměny manažerů za likvidační kádry, to znamená za likvidátory jednotlivých států. A to, že se to už děje, vidíte na svých životech. Co dělají ti zvolení politici té nové éry? Co dělá ten prezident nový, ten protektor, který se ujal moc ve Spojených státech, no likviduje Americkou republiku, likviduje biznis, podniky, zastavil výstavbu Keystone Pipeline z Kanady do Spojených států, zastavil výstavbu ropovodu. Zaměstnancům řekl, že si mají najít jinou práci, znamená likviduje vlastní zemi, likviduje vlastní ekonomiku a vlastní stabilitu svých vlastních lidí. To znamená, to probíhá ve Spojených státech. Co se děje v České republice? Musí být všechno zavřené, obchody zavřené, tohleto zavřené, všechno, sjezdovky zavřené, hospody zavřené, všechno zavřené. Už rok jsou zavřený. Oni krachují a oni je pořád chtějí nechat zavřený. Likvidují je, to je likvidace. Likvidace procesu řízení, jenže to jde pomalu. Proto Babiše odstraní a dají tam někoho, kdo se nezakecá, Ivana Bartoše, další, to znamená likvidátory, kteří už se nezakecají a kteří tvrdě zasáhnou. A nebudou se chovat stejně jako Igor Matovič. Úplně stejně v České republice. To znamená, takové kádry globalčeky potřebují. Likvidátory, kteří jsou všeho schopní. To je ten hlavní cíl. Proto někdo si pořád říká, jak je možné, že ti lidé v těch řídících funkcích, že dělají takové věci, kterým likvidují ten stát. No ano, protože to je jejich úloha. Kvůli tomu tam byli dosazeni. Když se někdo zeptá, proč je českým ministrem zahraničí člověk, který pracoval, který má jedinou zkušenost, že dělal asistenta europoslanci panu Pochemu, to je jediná jeho zkušenost, že je dosazen do funkce ministra zahraničí, tak to není kvůli jeho obrovským, naprosto talentovaným schopnostem, ale to je kvůli tomu, že zkrátka nemá zkušenosti, že je diletant, že nemá zkušenosti. Aby likvidoval, a nemusí likvidovat, ale prostě aby nekonal tak, aby nekonal v politických procesech, aby dělal jenom to, co se řekne. To znamená, jinak by tam nikdy nebyl dosazen. Byl by tam dosazen jenom někdo, kdo je naprosto nejlepší, kdo má největší předpoklady. No a asistent europoslance asi není ten, který by byl nejchytřejší v celé politické garnituře, v celé České republice, aby mohl být ministrem zahraničí. Předpokládám, je to tak.
Takže likvidace národních států, ti zmetkové to dělají za bílého dne před vašimi zraky a vy se neozvete. Chápete? Tohleto je věcí lidu a je to proces utahování šroubů momentovým klíčem. Globalčiky utáhnou šroub momentovým klíčem, ozve se cvaknutí cvak. Takže zvýší moment síly a zatáhnou znova, čekají, jestli se ozve cvak. A cvak, a cvak, cvak, cvak. A otahují ten šroub. A čekají, kdy se ozve zaskřípání a někdo se ozve. Jestli ten tupý gojím, jestli ti gojové, jestli dole se ozvou, řeknou, co si to dovolujete, jak to, že nám zakazujete chodit ven na procházku bez modrého papíru, jak si to představujete, že nám zavřete naše sjezdovky, když tady lidi mají 20-metrové rozestupy a nikdo se nakazit nemůže, je to na čerstvém vzduchu. Proč musíme mít zavřené sjezdovky, když je to na čerstvém vzduchu? Co je to za chucpe? Proč nás likvidujete? Kde je ten epidemiologický důvod, že nesmí být na zdravém vzduchu otevřená sjezdovka? Co je to za tupce? Kdo to vymyslel? No, jednoduše, protože vy nesmíte být někde volně, vy nesmíte poletovat, vy musíte sedět doma a být pod kontrolou. Vy se nesmíte pohybovat. Vy musíte být totiž v domácím vězení v covidovém koncentráku a ani se nehnout. Z toho důvodu. Protože když se venku bourá Národní republika a Národní státy, tak je tam nebezpečí úrazu. A je tam nebezpečí toho, že byste se mohli začít proti tomu stavět. Proto potřebují, abyste se nescházeli, abyste se nestýkali. Když se lidi stýkají, tak co udělají lidé, když se stýkají? Kontrolní otázka, začnou mluvit. O čem? O počasí? No asi taky, ale především o politice, že? Takže co udělali kádři, nebo co navrhli kádři zase v laboratoři na Slovensku? Že co tam udělali? Já jsem si myslel, že to je apríl, že to je dezinformace. Není, je to skutečná informace, dámy a pánové, je to skutečné. Tam navrhli v rámci epidemiologických opatření, že zakážou lidem v tramvajích a v autobusech a v prostředcích MHD mezi sebou mluvit. I když mají ti lidé roušky, zákaz mluvení, že při tím mluvením se můžou šířit viry. Chápete? Ti dobytkové chtějí lidem zakázat mluvit jako v té pohádce království, vlastně ani tam ne, protože v království krále Miroslava tam se nesmělo jenom zpívat. A na Slovensku ten diletant z té Trnavy, ale pozor, on to není asi jeho nápad, to asi napadlo ty jeho apoštoly, kteří tam poletují asi okolo něho, ministři zdravotnictví a obrany a já nevím, ti epidemiologové. A tam to od někud vylítlo, že lidem se zakáže mluvit, protože co oni udělají v tom autobusu? No, oni začnou drbat tu vládu, že? A začnou mezi sebou říkat, začnou se takzvaně podněcovat, že to zase udělali tohleto, hele, a co tohleto, viď, a tady to a ta vláda, to jsou takový kreténi, viď, a tohleto začnou mezi sebou, začne vzrůstat nespokojenost a najednou se srotí dav a najednou je z toho demonstrace, najednou jsou z toho problémy, takže oni lidem chtějí zakázat mluvit. A je to asi jenom nápad, já věřím, že tohleto snad ani nejde a nějak prostě jako nařídit, to už by se tu už, já nevím, možná je všechno. Jako možné je naprosto všechno, já bych se tomu nedivil, ale jenom to, že je to napadne, prosím vás, je naprostá tragédie, protože to ukazuje, že je to možné. Že oni si ověřili, že to je možné, protože zjistili, že oni mohou na tom svém obyvatelstvu, na tom Slovensku, že oni mohou na těch Slovácích dříví štípat. Protože tím momentovým klíčem, jak globalčiky utahují, se žádné cvak neozve.
tam se může utahovat a utahovat a nikdo se neozve, s výjimkou teda pár procent lidí, kteří jakoby mají tu alternativní polohu, několika právníků, kteří se ozvou a potom jim hrozí vyhození ze slovenské komory advokátů, ta výhrůžka, co tam přišla té paní advokátce, té známé. To je, no a chápete, ale jinak ne. Jinak to prostě vypadá, jako kdyby jako lidé brblali, ale přijde rozhodnutí, hlavní hygienik vydá vyhlášku a všichni za tou vyhláškou se řídí, s výjimkou několika lidí, kteří třeba jako proti tomu protestují, potom televize, potom přináší informace, že tam a tam bylo něco otevřeného a museli tam přijet policajti a museli to tam pozatýkat všechno a tak dále, tak dále. Ale tohle to jsou věci, které de facto jenom ukazují na tu likvidaci toho národního státu, kdy nahoře to vedení nenávidí ten lid, který je dole, ten lid dole, který nenávidí tu vládu nahoře, je mezi sebou ve válečném postavení, ale jde o to, kdo takzvaně má větší moc, respektive kdo se nechá ovládat a kdo je tím, kdo ovládá. A to si musí opravdu každý národ udělat sám. To se nedá prostě nějakým způsobem jako nějak definovat nebo jinak to definovat. Nikdo to za nikoho neudělá. To znamená, že národ musí v nějaké chvíli říct ne, naprosto ne. A tady tím, nebo na tomto se nebudeme podílet. A ten lid zkrátka vyjde do ulic a ten lid udělá milionovou demonstraci a požadavek na odstoupení vlády, vyhlášení nových voleb a zrušení jednotlivých přijatých zákonů a tak dále a tak dále. Kdyby v té společnosti už nebylo do značné míry hotovo. Protože to je ten hlavní problém. Ve společnosti, kde už je do značné míry hotovo, tamto cvaknutí momentového klíče při utahování šroubů ve společnosti se neozve. Protože ti lidé jsou na to utahování už připravení a zvyklí držet hubu a krok. Proto zazněla ta myšlenka, ten nápad těm gojím zakázat i tu hubu otevřít. Dámy a pánové. No mě z toho úplně zamrazilo. Protože to by ani v té pohádce, ani v té pohádce z 50. let, ani ti pohádkáři, že v zemi krále Miroslava se nesmělo zpívat, ani tam by je nenapadlo zakázat mluvit. To je prostě něco neuvěřitelného. A proto z tohoto důvodu je potřeba ve všech jednotlivých státech odstranit manažery z pozic řízení, nasadit místo nich likvidační kádry, kteří budou plně pod řízením globalčiků, to znamená světových sionistů. Přímo pod jejich řízením. A nikdy už se z nich nestanou Babišové, nikdy se z nich nestanou Trumpové, nikdy se z nich nestanou velké řídící kádry, které by pohlcovaly davy. Ne, musí být oslabení, musí mít nějakou moc, ale ne absolutní a musí být kontrolovatelní a musí být kdykoliv odvolatelní. Proto už žádný silný kádr nesmí fungovat. Žádná velká strana. Žádný Babiš, žádný Trump, žádní velcí politici, žádné velké strany. Pouze malé kontrolované subjekty, které budou v mohutných slepených koalicích a kdykoliv globalčiky si rozhodnou, že někdo udělá krok stranou, bude jednoduše a snadno odstraněn. Protože bude součástí slepence, součástí koalice, kterou půjde jednoduše rozebírat a znovu sestavovat jako skládačku. Vyhodí se jedna strana, přisune se druhá strana a znova tam bude skládačka. A každá z těch stran bude vědět, že když hne a cukne se stranou, že bude vyhozena a postavena mimo koryto. A
to zajistí globalčikům, že naprosto v klidu a naprosto v tichosti budou postupně prováděny všechny globalizační procesy likvidace národních států a nikdo z těch politických stran neřekne ani popel. Protože žádná z těch stran nebude mít velkou absolutní moc, nebude mít důvěru většiny celého lidu, ale bude jenom součástí z mnoha obrovského vládního slepence. Z tohoto důvodu ústavní soud v čele s Rychetským tenhle ten krok udělali, aby bylo nakročeno ke stejným procesům jako na Slovensku, jako na Ukrajině, jako teď probíhají procesy ve Francii, úplně stejné procesy. To znamená rozbíjení národních států tím, že už nebudou žádné velké strany, ale budou pouze řídící slepence, které budou kontrolovány z ciziny. Takže takhle bych to uzavřel, no a pustíme se do dalšího tématu. My přejdeme k našim sousedům, pardon, tady přichází SMSky, my přijdeme k našim sousedům na Slovensko, jak jsme avizovali v úvodu, ty si to tady i částečně načal, takže teď je to rozvedeme a zasadíme také do nějakého mezinárodního kontextu. Protože na Slovensku panuje anebo se rozmáhá přesný social credit, sociální kredit, stejně jako v Číně. Slovenská asociace chce totiž Matovičově vládě předvést a prodat okopírovaný systém čínského sociálního kreditu Wangdang. Mobilní aplikace v telefonu, propojená online s očkovací databází, bude skenovat QR kódy u dveří obchodů, úřadů, restaurací, škol, pošt a dalších objektů. A ten systém podle očkovacího statusu v centrální databázi to potom rozhodne, jestli člověk může do objektu vstoupit nebo ne, a to v závislosti na zodpovědnosti dotyčného nevolníka. Přitom je to k ničemu. Profesor Omar Sherry varuje, že očkovaní lidé se i tak budou pořád moci nakazit a budou infekční. Kromě toho slovenský ministr zdravotnictví naznačil, že Slovensko bude první zemí na světě, která zavede totální kontrolu pohybu obyvatelstva. Přesně, jak jsme hovořili téměř před rokem. Úředníci budou v reálném čase online posuzovat a potvrzovat výjimky pro Slováky, kteří si budou elektronicky žádat, aby mohli opustit byt a vyjít ven za určitým účelem. Lidé se budou prokazovat SMS-kou v mobilu, kde bude uvedeno kam a od kdy do kdy mohou být venku. Tohle je výsledek několika celoplošných a naprosto zbytečných kol testování. Namísto svobody za účast na těchto testováních budou mít Slováci koncentrák. VK, jak je to s tím sociálním systémem, protože víme, na jakých principech nebo na jaké bázi funguje sociálního odměňování za to, že je občan dobrý a poslušný, takže experiment dále pokračuje a zkouší, kam daleko, až Slováci jsou ochotní zajít. Ten momentový klíč zase ještě dá utáhnout bez toho, aniž by to skřípalo. Ano, ano, přesně tak, protože na tom Slovensku probíhají v podstatě globální nebo globalizační procesy a celá ta země by se dala v podstatě přirovnat k obrovské globalistické laboratoři zavádění nového světového řádu, respektive jedním nebo několika tezí takzvaného NVO. To, co v podstatě se tam jako objevuje, ta snaha o kontrolu obyvatelstva, to je de facto jakoby zkoušení toho, jaké prostředky k řízení mas lidí bude pro globalisty v širokém budoucnu, v širokém měřítku nejlepší. Takže oni zkoušejí parametrizaci onoho globálního procesu řízení pohybu obyvatelstva. Nejprve to bylo tou domluvou. To bylo na jaře, potom přišly taková, nebo přišla taková ta omezení, kdy začalo zavírání podniku, zavírání firem, omezování pohybu a tak dále. Potom přišlo antigenní testování a po antigenním testování samozřejmě teď přichází očkování a současně jakoby se hledají cesty, jakým způsobem kontrolovat to dodržování jakými prostředky.
To znamená, už to není o tom, my půjdeme někoho očkovat, nebo my půjdeme ten národ celý otestovat, ale je zajímá, jak kdo jednotlivě dodržuje ta jednotlivá opatření. To znamená, jako kdyby se říkalo, my jsme tady vláda a my vám, občanům, nevěříme, že vy chcete se podílet na něčem, na ochraňování zdraví a tak dále. Na tady to se musíte podívat jinak, dámy a pánové, úplně jinak. Když přijdou povodně, jsou škody, no tak všichni vědí, jak lidé potřebují pomoc. Já myslím, že to je naprosto zjevné, protože lidé vědí, aha, jsou celonárodně nebo v půlce republiky jsou povodně, všichni to vědí, znamená všichni pomáhají, protože ten důvod k tomu pomáhání je naprosto zjevný, je viditelný a je samozřejmý. Stejně tak, když nastane obrovský požár někde. To znamená, tam není potřeba těm lidem něco říkat a už vůbec není potřeba je kontrolovat. Jestli kontrola pomáháte vy s odstraňováním škod po záplavách, kontrola, kdo pomáhá, kdo nepomáhá, no k tomu není důvod. Protože ti lidé, kteří tam jsou, kterých se to týká, tak se podílejí. Není potřeba to vynucovat. Ale když přijde nemoc, nějaká údajně nějaká velká nemoc, která všechny ohrožuje, proč je třeba to kontrolovat? No, protože ono se ukazuje, že ta nemoc vlastně ve skutečnosti nikde vůbec není. A proč? Z jakého důvodu? No, protože lidé ještě nemají zakázáno mezi sebou mluvit. To je ten problém. A oni mezi sebou si řeknou, hele, Karle, kolik ty znáš lidí ve svém okolí, kteří měli covid? Já vím někoho, kdo je pozitivní. Jožo, že jo? A on řekne, no počkej, já jsem se tě neptal na to, kdo je pozitivní. Já jsem se ptal, jestli znáš někoho ve svém okolí, kdo by úplně umíral a chcípal na nějakou respirační nemoc, která se jmenuje covid. No víš, to já neznám nikoho vůbec. No, dobře, a co ty, Josefe, ty znáš někoho takového sem okolí? Hele, já ti taky neznám vůbec nikoho. Ale já jsem slyšel, že jeden tam, který tam má toho známýho, tak jeho známá, jakože zná jako jednoho člověka, ten to měl jako fakt těžký. Chápete? A tohle je ten problém. Lidé nevěří této epidemie. Protože nevidí okolo sebe žádné nemocné lidi. Nevidí je ani v postelích, nevidí je v nemocnicích, že by leželi na chodbách, jako ve Wuhanu minulý rok v lednu. Když přijdou do nemocnice, nikdo tam není, je tam prázdno. Všude se mluví nemocniční krize, kolapsy. No tak ano. Tak jestli chcete vidět kolaps, tak se podívejte na některé ty články na Aeronetu z ledna minulého roku. Tam byla videa z nemocnic ve Wuhanu. Jak to tam vypadá? Ve vstupní hale leželi vedle sebe ležící nemocní lidé, kteří lapali po dechu po odpálení biologické zbraně v centru ve Wuhanu. Leželi tam, drželi se za krk. Biologický úder, odpálení biologické zbraně, covidové zbraně. A podívejte se na ta videa, jak vypadá skolabovaná nemocnice. A potom se podívejte někde v Evropě. Když natočíte video, okamžitě je smazáno z YouTube, protože ukazuje prázdnou nemocnici a odhaluje ten obrovský podvod. Lidé tomu nevěří, protože nikde nic není. Nikdo nikoho nezná. Každý zná někoho, hele, on je pozitivní, tamten je pozitivní, že jo, hele, v práci jsme měli pozitivního člověka. Pozitivní.
A oni se ho zeptají, že jo, no hele, ty jsi měl ten covid, viď? Tohleto, jaký to bylo? No hele, taková jako chřipka to byla, tohleto, že jo, tady to pot, že jo, horečka, že jo, nějaký 37-8 a tohleto, no a po 10 dnech jako to bylo dobrý a trošku jako prostě jako brněly ruce a takhle. A jako nic. Takže chápete, kdyby ta epidemie skutečně měla ty parametry a tu parametrizaci opravdu brutálního bojového viru, jako jsme viděli v prvních hodinách, v prvních dnech v tom Wuhanu, tak to by byla úplně jiná situace. Představte si, že by někde v České republice nebo někde na Slovensku přišel obrázek, že existuje někde v nějakém městě nějaká nemocnice, kde když přijdete dovnitř do té nemocnice, tak ve vstupní hale, ne v ordinaci, ale přímo ve vstupní hale leží na zemi lidi a lapají po dechu a u některých jsou kyslíkové bomby a ti, kteří tu bombu nemají, tak se derou k tomu sousedovi, který tu bombu má a půjčují si ji mezi sebou. A rvou se oni. To byly neskutečné záběry z těch nemocnic v tom Wuhanu. To bylo něco neuvěřitelného. Takže takhle vypadají skolabované nemocnice. No a lidé samozřejmě tomu nevěří. A protože vláda ví, že to je podvod, tak musí ty lidi kontrolovat restriktivně a musí je omezovat pomocí zákonů, pomocí nařizování a pomocí kontrolních pohybových aplikací, jako je sociální kredit v Číně, tak to samé chtějí zavést de facto v Evropě, třeba na tom Slovensku. To znamená, ten systém je nastavený tak, že vy nemůžete ty lidi přesvědčit o podvodu a o lži. Stejně jako nemůžete Američany přesvědčit o tom, že volby amerického prezidenta byly poctivé. Někdy zkrátka to nejde, ten podvod je zjevný, ale to neznamená, že ty lidi nelze donutit a nelze umlčet. Na internetu je umlčíte tak, že zrušíte jejich platformu, zrušíte Parler, nebo smažete celý kanál na Facebooku, nebo smažete celý kanál na YouTube, tím je umlčíte. No a můžete udělat i to, co je napadlo na tom Slovensku, že můžete ty lidi umlčet i doslova v reálu, v životě, že jim zakážete mluvit ve vozidlech nebo v místech, kde se jako v jediném místě můžou hromadně setkávat. Jaká jsou to místa v době covidové krize, covidové karantény? No jsou to jenom a pouze místa na čtyřech kolech, nebo na šesti, nebo na osmi. Jsou to ano, jsou to autobusy, jsou to vlaky, jsou to tramvaje. To jsou jediná místa, kde dochází ke koncentrovanému setkávání lidí. Jedině tam si lidi můžou popovídat. Jinak někde na ulici ne, tam se nemůžou srocovat do nějakých skupinek. Jenom v těch vozidlech do veřejné dopravy. A proto jim chtějí zakázat mluvit, aby v tom vozidle si nemohli mezi sebou říct to, co si myslí o té politice, zakázat jim mluvit pod záminkou, že když se mluví, tak přes tu roušku, že tam něco bude vyletovat. Chápete? Na jedné straně ti dobytkové tvrdí, že rouška ochrání před všemi viry a chráním sebe, chráním tebe, to stupidní heslo, co vymysleli ti čeští herci, chráním sebe, chráním tebe. A přitom na straně druhé, oni vás chtějí zakázat nebo zakázat vám mluvit ve vozidlech hromadné dopravy, abyste náhodou při mluvení něco nevypouštěli přes roušku. Takový chucpe. Ale samozřejmě, že je to pouze to klasické nebo tradiční utahování šroubu, kdy oni chtějí, aby lidé o tady těch věcech nemluvili. Protože na internetu můžete člověka smazat. Můžete, a když on si najde alternativní platformu, tak oni, globalčeky, zruší hostingy a schodí třeba celou diskuzní platformu. Ukončí Parler například. To znamená, to je ten pokročilej level umlčování. No jo, ono to nestačí. Takže
Udělali co? No, Igor Matovič odletěl za velkým globalistou na poradu, to jste možná zaregistrovali, a tam to zaznělo, jako, že se musí prostě jako zakázat lidem mluvit a tak dále a tak dále. Ano, oni si jezdí, Matovič si dojel k Macronovi pro další instrukce. Matovič je bezradnej. To je jako, to je známe, to je, teď unikají různé informace, že on se bojí, no v Trnavě tam mají tu ulici celou zavřenou, tajná služba to tam hlídá, mají tam teda i jako státní, jako policie, a mají tam i tajné rozmístěné, má obrovský strach, a tak on si dojel za Macronem pro rady, pro notičky, a to, co se vlastně, jenom otázka, co vlastně, jaké noty oni dostali, nebo on dostal od Rothschilda. Protože jistě víte, kdo je to Emmanuel Macron. Je to bývalý bankéř pařížské pobočky Rothschild Bank, Rothschildovy banky, kde pracoval jako na vedoucí pozici makléře, ale samozřejmě vychovaná marioneta domem Rothschild. To znamená, že všechny instrukce, které rozdává Macron, pocházejí přímo od domu Sion, to znamená přímo od Rothschilda, přímo od jeho domu. A to, co řekne Rothschild, se bude realizovat na Slovensku, respektive v takzvané slovenské laboratoři. A ten zákaz toho mluvení je toho součástí. Protože lidi lze na internetu jednoduše umlčet tím, že smažete, ale v reálu je to problém. V reálu to můžete udělat tak, že lidem zabráníte se scházet. K tomu slouží ty sociální odstupy a zákazy návštěv a tak dále. Ale jsou místa, kde lidem nemůžete to setkávání ani v době lockdownu zakázat. A to jsou právě prostředky hromadné dopravy. Tam zkrátka ty lidi se sednou a co začne? No začnou mezi sebou mluvit. A těch lidí každý den jsou miliony. Na to se nemůžete dívat, prosím vás, pohledem, takzvaným mikropohledem. To znamená mikropohled na jeden konkrétní autobus. To je mikropohled, ale musíte se na to podívat makropohledem. Těch autobusů do práce ráno vyjedou třeba na tom Slovensku tisíce. Stovky tisíc lidí si v tom autobusu za třeba 30-40 minut cesty řeknou desítky milionů vět, které naočkují lidi mezi sebou propagandou proti vládě. Den co den. Den co den. To je pohled makropozice. To znamená dívat se na to z makropohledu. A oni si uvědomují, že ti lidé, že stovky tisíc lidí, miliony lidí takhle jezdí hromadnou dopravou. A když mezi sebou budou dál takhle jezdit, jakože budou, tak oni si budou každé ráno a každé odpoledne mezi sebou říkat, hele, to bylo takhle, takhle, ta vláda, a najednou přijde nespokojenost, přijdou demonstrace, výzvy k předčasným volbám a tak dále. Takže co oni udělají? Oni jak zamezí tomu procesu? No, zakážou lidem v tom autobusu a v té dopravě mluvit. Chápete? A najednou vám to začne. Pokud nejste tupí, samozřejmě, pokud nejste tupí, pokud jste tupí, tak to je něco jiného, ale pokud nejste tupí, tak vám to najednou docvakne. Oni zakazují na Facebooku, mažou svobodné názory, umlčují. Mažou facebookové profily, umlčují. Mažou videa na YouTube, nepohodlná videa, umlčují. Mažou celé YouTubeové kanály, umlčují. Mažou tweety na Twitteru, umlčují. Mažou celé kanály na Twitteru, umlčují. A když přejdete na alternativu, na svobodnou alternativu, tak smažou celý hosting, zruší celou platformu, celý Parler a umlčují. A když jedete do práce a nemáte ani Twitter už, nemáte ani Facebook, nemáte ani YouTube, nemáte ani Parler, tak jediné to místo, kde si můžete sdělit informace, ten autobus, ten vlak, to metro, ten tramvaj, a
oni zjistí, že musí vám ještě zakázat mluvit. Protože ještě jedna věc by byla, že by vás zrušili, že by vás úplně smazali. Fyzicky by vás vymazali z této iterace, zabili, zlikvidovali. Ale oni potřebují otroky, potřebují gojím. Takže to nemůžu. Oni potřebují, abyste jenom mlčeli, abyste zavřeli tu papulu. Abyste ji zavřeli. A abyste drželi hubu a krok. To je celý. A když se nad tím zamyslíte, tak to je, to nevymyslel ani Orwell. Protože ani Orwell nevymyslel, že lidi by měli zákaz mluvit. Museli jenom mluvit to, co bylo správné, ale ne, že by měli zákaz úplně mluvit. Pokud nechtěli mluvit, tak to bylo kvůli tomu, že věděli, že by měli problémy, ale to je něco jiného. Protože mandatorně zakázat lidem mluvit, jenom ta myšlenka to udělat jako opatření pod záminkou ochrany proti virové hrozbě, jenom ukázkou naprosté dystopické totality. Takže já bych tady to téma takhle s velkým přesahem, mohutným přesahem teda jako ukončil. Máme 20.30, no a pustíme se ještě do jednoho tématu, Vítku. Krásně nám to vychází, přesně po půl hodinách zhruba, tak pustíme se do dalšího tématu slibovaného. Tentokrát se vydáme do Ruska. Alexej Navalný se chtěl vrátit do Ruska jako hrdina, ale jeho spolupracovníci ho podrazili a využili ke zpravodajské hře s cílem uvalení sankcí na Rusko a zastavení dostavby plynovodu Nord Stream 2 na poslední chvíli. Údajná Putinova vila na břehu Černého moře je ve skutečnosti luxusní hotelový rezort ruského židovského magnáta Arkadie Rotenberka s úzkými vazbami na Chabad Lubavič a Berela Lazara. Proč je plynová tepna z Ruska do Německa tak strašně nebezpečná pro americký Deep State i Pax Americana? Kdo tedy přímo VK Alexeje Navalného podrazil, že byl zatčený hned na tom letišti po jeho příjezdu do Ruska? To nebylo ani podražení. Podražení spočívalo v úplně jiné věci. A byl problém v tom, že on přiletěl a de facto on očekával, že bude pokračovat ve své opoziční činnosti, velice dobře placené, ale něco se stalo. Podrazili ho jeho spolupracovníci. Oni totiž, když přiletěl, tak ve stejnou chvíli se rozhodli, že vlastně jako na protest proti jeho zatčení uveřejní a pustí na veřejnost natočené video a informace o tom, že na břehu Černého moře má Vladimír Putin obrovský rezort, obrovskou vilu, je to palác, jako, který vlastně jako jeho, a je tam několik bazénů a mnoho budov a tak dále, že to je prostě celé jeho. A nakonec se vlastně ukázalo, že de facto toto patří celý ten komplex ruskému oligarchovi Rotenbergovi a to je prostě s takovým velkým přesahem, protože Rotenberg je kamarád Vladimira Putina. Oni se spolu znají už z dětství, už z Leningradu. Rotenberg byl Putinův trenér v judu od 90. roku, když se Putin vrátil tady z Německa do Moskvy, tedy ne do Moskvy, ale do Leningradu, tak do Moskvy to bylo hlavně, samozřejmě to bylo ústředí KGB, ale on stále tedy ještě bydlel v Leningradu, nebo oficiálně, takže v Leningradu se setkal znovu tedy s Rotenbergem a jejich cesty vlastně byly propojené potom neustále od 90. roku a bylo naprosto jako zjevné a bylo velmi vlastně patrné, že jakoby to propojení na Rotenberga je do značné míry neuvěřitelně jako symbolické, protože on je šéfem velkého ruského podniku SGM, který vyrábí trubky pro plynovod Nord Stream 2. A to, o co vlastně usilují Američané,
tak je vlastně jenom je to vlastně jenom jeden jediný přesah. To znamená najít si záminku, aby bylo možné na dostavbu plynovodu Nord Stream 2 uvalit sankce, aby někde byla nějaká záminka. No a tou záminkou je právě zatčení, no a teď vlastně už víme, že je odsouzení Alexeje Navalného. On dostal vlastně necelé 3 roky, myslím, že to je nějak 2 roky a 8 měsíců, tak nějak podobně. To znamená, jako, že to si jako musí odsedět a tak dále a tak dále, a kvůli tomu, jako, že musí být prostě přijaty nějaké sankce a tak dále. Ale tohleto v podstatě má jakoby přesah, kdy okolo Putina se nacházejí strašně zvláštní a hlavně důležité, ani ne tak zvláštní, jako velice důležité osoby, které jsou napojeny na Nord Stream 2. A oni museli vědět, že když pustí tuhle informaci, takže to nakonec všechny dovede k Rotenbergovi, který vlastní firmu Strojgas Montáž, která vyrábí trubky pro Nord Stream 2. A kvůli tomu je třeba na Nord Stream 2 uložit sankce a nedostavět ho, protože z výstavby toho plynovodu profituje přítel, nejbližší přítel Vladimira Putina, který si dovolil uvěznit Alexeje Navalného. To znamená, to je ten oslý můstek, který v podstatě má spojit Navalného se sankcemi na Nord Stream 2. No a použili k tomu tu vilu, o které věděli, že nakonec dovede všechny zúčastněné právě k Rotenbergovi. Problém je v tom, že západní tajné služby, tohleto je z největší pravděpodobností práce buď MI6 nebo CIA. Z největší pravděpodobností. Oni neuznávají Rusy. To je o tom, se vlastně hovořilo, je o tom několik pořadů, prostě jak oni se dívají jako na Rusy, to znamená západní tajné služby, americké tajné služby, jak se dívají na Rusy a jejich spolupracovníky a takovým tím pohrdavým způsobem. Konec konců viděli jste, jak MI6 obětovala ruského občana Sergeje Skripala v té zpravodajské hře, ho obětovali, že skoro umřel. No, napatlali mu novičok na kliku u jeho dveří v Salisbury. To znamená, myslíte si, že by takto zkusili obětovat třeba francouzského občana? Kontrolní otázka. Mysleli byste si? Nebo nějakého jiného občana, že by využili pro zpravodajskou hru proti nějaké zemi, že by ho obětovali? Nebo skoro obětovali? A nechali ho tam trpět v těch bolestech, v té nemocnici? Ne. Tohleto oni si ty bestie dovolí jenom k slovanským národům. Jenom k ním. Protože na slovanské národy se tajné služby, všechno propojené nahoru na Dům Sion. Oni pohrdají slovanským genomem, jako genomem prostě otroků. Ono to zase má velký přesah do té roviny, v podstatě jakoby až do kabalistického přesahu z mnoha důvodů, a jedním z těch důvodů, který jako tak se jim příliš až jako mnoho nelíbí, že mezi slovanskými národy je příliš mnoho nositelů krevní skupiny 0 RH negativní a přímá linie po nefilem. To ono se jim to moc nelíbí. Oni by, aby prostě všechny tyhle ty věci byly radši na jejich straně. Proto mají zájem o genom a stěrové vzorky hlavně od gojských národů slovanského typu, potom se to archivuje a tak dále a tak dále. Proto nás stále tak zajímá, co se děje s těmi stěrovými tyčinkami, které se používají na údajné výtěry na COVID. Proč? Jako co se s nima děje? Že by vám je dali, že byste si je vzali domů, aby jen, protože je na nich vzorek DNA. Jako co se s nima děje? Chápete? Takže tohleto je s obrovskými přesahy. A co oni v podstatě udělali?
tak je vlastně v tom, že když vlastně bylo rozhodnuto, že bude Navalný použit k uvalení sankcí na Nord Stream 2, tak oni věděli, že potřebují, aby byl odsouzen k nějakému trestu, ale aby se z něho stal jakoby mučedník a na základě toho, aby bylo možné potom prosazovat sankce proti Nord Stream 2. A jak nechat Navalného zatknout a jak nechat ho odsoudit, když on spolupracuje s Kremlem. Všichni vědí, že Navalný spolupracuje s Kremlem jako řízená opozice. Takže jak to udělat? No a oni to udělali tak, že jeho organizace Navalného zaútočí přímo na Vladimira Putina. Dámy a pánové. Přesně. Zaútočí přímo na něj tam, kde to vůbec nečeká. A na obrovskou vilu, která je obrovský palác, který v podstatě má jeho kolega Rotenberg. A tam není vůbec jasné, jak to tam je propojené. To bude úplně bez diskuze, prostě tam jsou prostě různé vztahy, různé struktury, které oni musí poslouchat a tak dále a tak dále. To znamená, to byl útok přímo na jednoho z největších oligarchů v Rusku, skrze Putina. A to nemohlo a nemůže zůstat bez odezvy. Proto přišel příkaz a musel být Navalný odsouzen na 3 roky, jako varování, jako vykřičník. Že takhle se spolupracovník nesmí chovat. Takhle to je prostě vyloučeno. To je zakázané, to se nesmí. A díky tomu teď Západ může přemýšlet a začít spřádat plány na uvalení sankcí na dostavbu Nord Stream 2. A někdo by teď řekl, že proč tak komplikovaně to dělat, nebo co se stalo, že takhle vlastně vlastní spolupracovníci Navalného, když uveřejnili ty informace o tom paláci hned těsně po jeho zatčení, jako oni mu ublížili, nebo oni de facto mu přitížili, nebo co to znamená, že to slučilo, no, što. Oni si mysleli de facto, jako, že nějakým způsobem to ukáže na Putina a oni netušili, že to patří Rotenbergovi. Oni netušili, že je tím ohrožený Nord Stream 2. A to už není o Putinovi. Chápete? Takže oni odsoudili Navalného ne kvůli tomu, že by někde poškodil dobré jméno Vladimira Putina, ale tím, že to uveřejnili jeho spolupracovníci, tak ohrozili Nord Stream 2. A pozor, to už není o Putinovi jako o figuře. Pozor, pozor, pozor. To je o ruském židovském kongresu, který má plán na vedoucí úlohu Ruska jako plynové velmoci číslo 1 v horizontu 15 let, kdy ruský židovský kongres bude svým plynem ovládat celou Evropu v čele tady s Německem, které chystá velký übermomentum, obrovský projekt na plynofikaci celého Německa. Všechno, co je dnes odstavené, jaderky odstavené a všechno, co je dnes, není eko, tak má přejít na zemní plyn. A odkud ten zemní plyn bude? No, samozřejmě bude od Gazpromu. Bude protékat trubkami, které vyrábí Rotenbergová firma. Bude to plyn z Ruska, z roztávající Sibiře, kde kvůli teplotním změnám roztává permafrost a díky tomu lze začít dolovat zemní plyny tam, kde ještě donedávna to vůbec nebylo možné. Dokonce se dělají i jiné studie na kromě zemního plynu
využít roztávání permafrostu a začít těžit metan, kolekce metanu. To je obrovský biznis a pro Rusko to bude obrovský biznis, to znamená spalování a využití v podstatě těchto přírodních procesů bude obrovským biznesem. A teď přijde nějaký Navalny a jeho spolupracovníci ohrozí celý projekt tím, že ukážou na Rotenberga a jeho jakési napojení na Putina a na jeho firmu, která vyrábí trubky pro plynovod Nord Stream 2, který tento projekt Ruského židovského kongresu má realizovat a ukotvit. To znamená, neohrozili tím Putina, ale židovské zájmy Ruského židovského kongresu. A to se neodpouští. Proto dostal Navalny 3 roky. Z tohoto důvodu. Protože já vám říkám jednu věc. Kdyby šlo jenom o očernění Putina, nestane se vůbec nic. Nebude k tomu důvod. Naprosto se nestane vůbec nic. Kdyby ho pomluvili, kdyby tohleto, kdyby támhleto, Putin je zkrátka jenom Puťka. To je něco jiného. On je schopný. On je velmi schopný. On má tu svodku, on má to osobní hodnocení, když byl tady v Berlíně v 80. letech, tohleto všechno splnil vždycky, žádné negativní věci, že by nesplnil a tak dále. Byl doporučen Lev Leviev, ho tudíž přivedl to bylo v létě, v srpnu 99. rok, přivedl ho ukázat Borisi Jelcinovi a řekl mu, no, že tohleto tvůj nástupce, Borisi, to je tvůj nástupce. Lev Leviev, šéf Evropského židovského kongresu. Podívej se, to je tvůj nástupce. Přivedl ho ukázat. Jako dobrý vybraný kádr. Tím je to dané. Kdyby totiž Navalný a jeho organizace, jeho neziskovčíci plivali jenom na Putina, tak to nic se neděje. Nic se neděje. Plivali. Není problém. Ale jakmile ukážou na majetky jednoho z nejmocnějších ruských židů, na Rotenberga, okamžitě zasedají ruské soudy a okamžitě Navalný, úplně on vyděšený, on tam vyvalil oči, on tam na ně vyvalil, že nevěděl, co se děje. On přece pracuje pro Kreml, pracuje, on je spolupracovník, jak to, že mě odsuzujete, proč, je to debíly, protože on je takovej debil, že on si neprověří a on nechá své spolupracovníky, možná, že o tom ani nevěděl. Pozor, to je jiná věc, on o tom ani nemusel vědět, že oni to vypustí. Ale oni prostě pustili věc, která už není proti Putinovi, ta je proti jednomu z nejvyšších kádrů Ruského židovského kongresu. Rotenberg je jeden z největších oligarchů, přímo zaštiťuje výstavbu Nord Stream 2, a na Nord Stream 2 nemá zájem Putin. To je pouze kádr, který byl dosazen. Ten nemá nic společného s Nord Streamem. Za projektem stojí Ruský židovský kongres. Dokonce ani Gazprom s tím nemá nic společného. Gazprom je pouze vykonavatel, že v systému vlastně upravlění nebo v systému řízení prostě oni jsou tam dosazení, aby ten projekt realizovali, jako firma realizovali, ale ten zájem je skrze plyn mít kompletní a komplexní kontrolu do 15 let nad celou Evropou v rámci halachistického řízení. To je jejich plán a proto jak jsme mluvili před začátkem vysílání ještě, proč řekl Klaus Schwab na sjezdu v Davosu, že Vladimír Putin je můj přítel, několikrát to zopakoval. Co tím vyslal, jaký signál? No, že tak je dáno, dámy a pánové.
Klaus Schwab jako hlavní architekt Brave New World, toho jejich úžasného nového světa, toho velkého resetu, je velký přítel s Vladimirem Putinem, protože reprezentuje ruský židovský kongres jako gosudár. Jevrejské je gosudárstvo, židovské systémy řízení. Takže on je reprezentuje. Putin nereprezentuje Rusko, pouze jevrejské gosudárstvo. A teď oni se na to podívají a oni si řeknou, toto byl útok proti nám. Ne Putin, Putin nět, to je proti nám. Proti Jevrejům. A proto přišel ten útok a přišlo to rozhodnutí a proto teď Navalny sedí. A co přišlo? Čelí dalšímu obvinění. Oni ho chtějí nechat v té base ještě díl. Teď tam je před soudem znova, já jsem teď měl často číst ten článek, je to nový, je to novinka a má na krku další obvinění. Takže on šlápnul do takového, že si to ani nedovedete představit. To by se nikdy nestalo, kdyby to byl jenom nějaký útok na Putina. To vůbec, kolik měl Navalnej útoků na Putina, kolikrát on ho obvinil, že Putin je korupčník a že má peníze schované někde v cizině a tohleto. Tolikrát ho pomlouval a nic se nedělo. Proč? Proč? Z jakého důvodu? No, protože pokaždé to byly útoky jenom proti Putinovi, nikomu jinému. On je nasazená loutka, takzvaný bum bum panák a úloha bum bum panáka je, aby přijímal rány. Gumová figura. Bum bum panák. To znamená, aby všichni do něho bušili. Američané na koni, Putin, bum bum bum. Evropská unie, Putin, bum bum bum. Putin. A přitom jediné, co dělá Putin, je, že v srpnu 99 ho šéf Evropského židovského kongresu Leviev přivedl ukázat Jelcinovi. Takový chucpe. Chápete? Oni bouchají do panáka, který byl dosazen. No naštěstí pro Rusy, samozřejmě, že Boris ten vedl zemi k likvidaci. A halacha, že si řekli to ne teda, protože sionističtí nám rozeberou celou matičku Rus. Sionističtí z Londýna. To ne, nebude dovoleno. Takže co to je? Ano, je to válka mezi Židy a Židy. I v případě Navalného, i v případě jeho odsouzení, i v případě toho paláce, i v případě toho plynovodu, všechno je to válka mezi Židy a Židy. A když se to uvědomíte, tak si říkáte, no, je to, jsme v p***. Totálně. Protože, víte, a když tohle to pochopíte, tak máte polovinu konceptuálního myšlení zvládnuto. Když si tohleto uvědomíte. A musíme především ukázat na tu zásadní věc, že jak zaznělo v Davosu na kongresu Klaus Schwab, že Putin je náš přítel, ano, proč, z jakého důvodu? No protože on garantuje projekt Ruského židovského kongresu na to, že ruští budou kontrolovat produkci plynu a globalčiky budou kontrolovat gojímstvo v celé Evropě, v celém gosudáru evropském budou kontrolovat a robotčiky a všichni budou pracovat. Budou pracovat v podstatě na budování nového světového řádu. Ale aby to mohlo fungovat, tak to musí být rozdělené. A nesmí nikdo do toho strkat cizí nosy. To znamená, Amerika musí být odstavená. Musí být až za moře, musí být izolovaná. Proto tam dali toho dementního staříka, aby už více, aby nebylo nic zapříčiňováno a zavdáváno, A je potřeba odstranit Babiše a nasadit ho piratčíky. A je třeba odstranit všechny další řídící kádry z ostatních zemí
aby docházelo k likvidování jednotlivých gojských národních států, aby v poslední fázi všichni ti goji jim řekli, my nenávidíme své národní vlády, my chceme někoho, kdo se nás zastane, a to jsou ti, kteří jsou v Bruselu. Jenom oni se nás zastanou. Kdo nás ochrání? Kdo nás ochrání, aby sudetoněmecký Landsmannschaft neměl nároky na pohraničí Sudety v České republice? Kdo nás ochrání, řeknou Slováci, před maďarskými požadavky? Kdo nás ochrání? Naše vláda to nedělá. Naše vláda to nedělá. Naše vláda na nás úplně... A oni nás nechrání. Kdo to udělá? Koho budeme volat o pomoc? Evropskou unii, která blahoskloně řekne, my to zakazujeme, žádné požadavky sudeckých Němců nebudou. Žehnejte nám, klaňte se nám Evropské unii, klaňte se nám, vaše vlády vám nepomohly, vaše vlády vás nenávidí, vás zavírají, klaňte se nám, Evropská unie. A 75%, 80% lidí řekne, my už nechceme naši národní vládu, my chceme být součástí Evropského domu. My chceme evropskou vládu, už nechceme tu naši národní. To je proces nasunování Brave New World. Přesně takhle. Ne, že vám někdo vnutí Brave New World. Vy sami budete prosit a škemrat a škrábat prstíčkem globalisty, aby vás zachránili před vlastní vládou, která vás likviduje, která vás terorizuje, která vás zavírá a která vám zakazuje mluvit ve vozidlech MHD. To je součást plánu. Jevrajské kosudárstvo nad celou Evropou. Takže já bych to takhle ukončil. Máme 20.54 a dáme si přestávku, Vítku, dali bychom si nějakých 8 minut a potom plynule bychom se přesunuli na telefonické dotazy. Co říkáš? Určitě dáme přestávku o malinko dřív, proto se dostane potom více prostoru pro vás, milí posluchači, takže určitě bude dostatek prostoru na položení vašich krátkých dotazů, jenom vás poprosíme, volejte prosím pouze jednou, abychom jak si umožnili všem telefonujícím, aby se na ně dostalo. To je velmi důležité. No a my potom přejdeme plynule po dvou písničkách, až nám Helenka zahraje na třetí hodinu našeho vysílání, protože teď jsme jeli jaksi celou dobu, takže přece jenom trošku tak těch pár minut před celou už máme právo si odpočinout. Takže Helenko, co hezkého si zahrajeme? První písničkou pojďme zavzpomínat na Ladislava Štajdla, výborného muzikanta, dirigenta, kapelníka, skladatele, textaře i skvělého manažera, který odešel do hudebního nebe v pouhých 75 letech, poslední lednový den letošního roku. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik písničky, já se ptám, jestli jsme připraveni vzít prvního volajícího, kterého máme na drátě. Vítku. Já jsem tady a jenom trošku humorně, jak ten refrém té předchozí písničky od Karla Gotta začínal, možná zítřky nepřijdou, tak jsem tomu v první chvíli rozuměl, jako možná řízky nepřijdou. Tak ale já jsem si to potom poopravil v tom druhém kole toho refrému, takže je to tak, ale je to samozřejmě i romantické, i z řízky. Já se tam VK, seš tady u nás? Tak VK tady ještě není, tak budeme muset počkat, asi možná to vyplnit zkus nějakou vatou, třeba telefonní číslo zopakovat, Helenko, třeba se VK do té doby vynoří. Dobře, telefonní číslo do studia pro dnešní dotazy je 721 557 022. Opakuji také mail, protože chodí vaše otázky i mailem studio.helen.svcs@gmail.com. Tolik důležité údaje pro vás. Já se zeptám, jestli je VK
Ano, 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 ano. A my máme dokonce i volajícího, který je připraven. Hezký večer. Hezký večer. Můžete dobrý se večer, ptát. Tady, dobrý večer, tady posluchač z Moravy. Já bych měl jenom nějaké poznámky. V 80. letech, jak začal ten AIDS, tak to se říkalo, že to je tež taková pandemie, něco podobného, jak je třeba vstekom ten COVID. No a lidé si potom ještě na to vymysleli, jako na ty čtyři písmenka A a IDS, jako vymysleli, že to je americká infekce, dar socialismu. Tak to je jedna poznámka. A potom by jsem ještě chtěl říct ještě to, že třeba skupina Olympic letos jako do roku, do konce roku 2021 zrušila veškeré koncerty a ta informace je jako dost jako ověřená, jo? Tak jako, že jako tomu věřím. Tak to je asi všechno. No. Děkujeme. No, já děkuji za dotaz. Samozřejmě, to tak jako procesy řízení, takhle AIDS samozřejmě, ten byl v podstatě jakoby byprodukt nebo vedlejším produktem výzkumu biologických zbraní ve Spojených státech. To je s velkým přesahem. Ale co se týče toho signálu od skupiny Olympic, tak pozor, pozor, pozor. To je dobře nastavený signál. Samozřejmě dobře nastavený, protože rok 2020 je vlastně, nebo byl de facto rokem, kdy se bouralo, rok 2021 je rokem, kdy se buduje. A když se bourá, tak hrozí riziko úrazu, takže lidi musí být zavřený, aby na ně něco nespadlo při bourání. A když se staví, tak lidi musí být taky zavřený doma, aby na ně nic nespadlo pro změnu zlešení na stavbě. To je takové přirovnání. Proto jak minulý rok, i tento rok budou roky, kdy budou lidi zavřený. To je proto Olympic, to jako, oni mají samozřejmě svoje informace, to je globalistická, já nechci říkat globalistická hudební skupina, ale oni měli, nebo oni mají samozřejmě své informace z nejvyšších kruhů, politických kruhů, stejně jako měl Karel Gott. A je jasné, na co oni se připravují. To znamená, ani tenhle ten rok nebude o žádným koncertování. A je to víceméně logické, protože to je vlastně s přesahem, o čem mluvila Soňa Peková. Teď v tom posledním rozhovoru, my jsme se k tomu nedostali v dnešním povídání a jenom velice rychle. Soňa Peková vypustila obrovskou zprávu, obrovskou informaci, že tyhle ty takzvané zmutované verze, ta poslední zmutovaná verze z Velké Británie, která prý teď ohrožuje Českou republiku a Slovensko a další země, tak ona říká, že to není vůbec žádný zmutovaný kmen. Ona říká, že to je úplně nový kmen koronaviru. A všechny ty předchozí vlny, které byly, jarní vlna, podzimní vlna v září a potom ta prosincová, to byly tři vlny, které byly způsobeny třemi různými kmeny koronaviru. Nikoliv mutacemi té jarní virové vlny. Nikoliv mutacemi, ale úplně novými kmeny. A ona v tom rozhovoru pro CNN Prima News řekla, že jí to připadá, že prostě někdo to vyrábí, že je přesvědčená, že to má umělý původ a že by jí strašně zajímalo, že z jaké jeskyně, pokud teda je to z netopíru, jak se oficiálně tvrdí, tak pokud je to z netopíru, tak ať teda tu jeskyni s netopírama najdou a ať ji okamžitě uzavřou. Protože pokud tedy jsou to nové kmeny a jsou přírodního charakteru a jsou originované, pochází z přírody, tak se musí najít to místo, odkud se ten virus rozšiřuje a to místo se musí zlikvidovat a uzavřít. Tomu se říká mimochodem přírodní izolát. Místo vzniku v přírodě. Jedinec nebo hnízdiště jedinců, od kterých ten virus pochází. To je přírodní izolát. A jistě víte, že do dnešní doby nebyl přírodní izolát SARS-CoV-2 zajištěn.
do dnešní doby neexistuje. A zdá se, že nikomu to vůbec ani nevadí z epidemiologů. Všechny typy viru, kterými se dnes disponuje, to jsou takzvané standardizované virové modely, které jsou patentované a poskytují jednotlivé referenční laboratoře vzorky těchto virů de facto jako sošky. Si představíte sošku, sošku člověka, sochu. Tak to je referenční model, soška. A podle nich se dělají vakcíny, podle nich se dělají antigenní testy, podle modelů. Modelů. Referenční vzorek je model, ale živý exponát, to znamená živý člověk, ten je někde jinde. To není soška. Takže to je ten hlavní rozdíl mezi přírodním izolátem, to znamená, to je místo, kde se nachází ten původní model, to znamená obrazně řečeno ten živý člověk, a něco jiného jsou referenční vzorky z laboratoří. To jsou ty sošky toho člověka. To znamená pro přirovnání, jaký je mezi tím rozdíl. To je nebe a dudy, to se nedá srovnávat. Obojí sice zobrazují jakoby totéž, ale jedno je vytvořeno jako obraz něčeho, zatímco to druhé je skutečné a reálné. No a do dnešní doby, víte, že ani CDC do dnešní doby, CDC má největší vlastně předpoklady k tomu, aby zajistili a izolovali z přírody vzorky jednotlivých virů, mají své expediční týmy. CDC má obrovské expediční týmy, vybavené nejmodernější technikou, aby našli v přírodě a zaizolovali místo, odkud pochází daný virus. Normálně to mají týmy po celém světě a do dneška nemají izolovaný virus SARS-CoV-2 z přírody izolovaný. Všechny viry jsou pouze z referenčních laboratoří a to by někde mělo vyvolat varovný vykřičník. A proto i Soňa Peková jasně varuje a říká, že má stále silné podezření, velké podezření, že ten virus pochází z laboratoří a že ty viry už dokonce mluví v množném čísle. Říká, že ty viry podle jejího názoru, ty kmeny těch virů, pochází z laboratoří, to znamená z referenčních labů. Že jsou ty sošky uměle vyráběny a jejich živá příroda nebo živá přírodní podoba neexistuje nikde na světě. Představte si, že někdo vyrábí sošky modelu člověka, ale jejich předloha, živá předloha, nikdy neexistovala. Jsou vymyšlené. Vyrobené uměle v laboratoři. Bez skutečné živé předlohy v přírodě. Dámy a pánové. Takže ten článek si přečtěte. Je to zásadní, je to důležité a my budeme pokračovat dalším dotazem. Hezký večer. Jste ve vysílání. Ptejte se. Dobrý večer. Posluchač z Moravy. Prosím vás, já mám takový dotaz. Jak mám rozumět dnešnímu vyjádření pana Bidena? USA už se nebudou podrobovat Rusku. To je celkem jako velká změna v politice a mě by zajímal váš komentář. Jenom to, jo? Díky. Děkujeme také. No, děkuji za dotaz. Já jsem to tak zaregistroval, že se nebudou podrobovat Rusku. No, to je zase takové to píchnutí do předchozí vlády Donalda Trumpa. Ale prosím vás, Biden je znovu dementní stařík, který byl dosazený do funkce, v té funkci de facto má za úkol likvidovat Americkou republiku. A co dělal Trump, tak bránil Spojeným státům, aby došlo k jejich zničení. To dělal Trump. Jeho funkce přitom byla využita právě k tomu, aby Spojené státy byly totálně zničeny. Konec konců po jeho odchodu nyní vidíte, co se ve Spojených státech děje a vyjádření Bidena, že se nebudou podvolovat Rusku, je pouze jenom jakoby takové ukázání, že teď od téhle chvíle jako Američané, že prostě půjdou ve všech věcech vojenskou cestou, mluví se dokonce o útoku na Irán před týdnem
náčelník ozbrojených sil Izraele oznámil, že je připravený a že je nachystaný plán vojenského úderu na Irán, signál vlastně vyslaný směrem k Bidenově administrativě. Je naprosto jasné, že s ohledem na to, co zaznělo na fóru v Davosu, jsou už Spojené státy ze strany globalistů naprosto odepsány. To je naprosto zjevné. Jestliže nejvyšší globalista Klaus Schwab řekne, Vladimir Putin je můj přítel, tím je to dané. Nikdo se už ani nedotkne Ruska, pakliže to nebude v zájmu samotného Ruska. To myslím si, že v této chvíli už se nedívejte na to, co říká dosazený likvidátor Americké republiky, protože ten pouze říká to, co de facto je mu řečeno, aby řekl o tom, aby si myslel prostě zbytek ostatního světa. To je velmi ubohá figurka, která byla dosazena do funkce na základě zločinu a ukradení voleb. Ani jako nechceme prostě se nějak jako tou osobou prostě zabývat. Důležité budou činy, důležité budou kroky a když vidíte, že největší spojenci americké administrativy jsou právě v přímém přenosu odstraňováni ze svých funkcí v předstihu 7 měsíců, viz Česká republika, změny zákonů, které odstaví Andreje Babiše, tak je naprosto jasné, jakým způsobem končí spojenectví amerických bratří v Evropě. Takže takhle by na to reagoval, pustíme do vysílání dalšího volající. Ano, hezký večer, máte slovo. Dobrý podvečer, tady Mínir z Moravy. Poslouchám vás, děkuju moc za ty první rozbory, pane VK. A chtěl bych se zeptat, je mě veliká záhada, že je vlastně složeno současné lidstvo a jak se vlastně chová. A jestli by pan VK mohl něco říct těm prvním skupinám, případně haplotypům, zda se dá vysledovat nějaký vliv na nějaký druh specifického myšlení či chování člověka a zda to může nějak souvislet případně s umělým nebo hybridním původem lidstva nebo jeho části. A předem děkuji za odpověď. Děkujeme. No. No já děkuji za dotaz. No, co se týče jako krevních vzorků, krevních typů, tak vlastně v té knize já to jako rozebírám trochu do širších souvislostí. Nositelé vlastně krevní skupiny RH faktor negativní v nule, tedy nula RH faktor negativní, tak mají značné, až by se dalo říct, jako mimozemské reálie a charakteristiky, které v podstatě vyplývají z některých souvislostí a z některých záležitostí, ale co je důležité nebo co je hlavní, tak v podstatě nositelé tohoto kmenu, nebo minimálně tedy v kabalistické rovině, tito lidé v podstatě mají v kabalistických procesech, v krevních rituálech takovou, jak bych to řekl, takovou úlohu, která asi, o tom asi nebudeme tady mluvit, protože to by zase lidi jako nějak vystrašilo, ale de facto jde o to, že tato krev je vlastně nositelem kompletního nebo komplexního kompendia nefilem. A všichni vlastně významní vědci, objevitelé, důležité figury ve vědecko-technickém pokroku, ve vědecko-technické revoluci, všichni ti, kteří prošli takzvanými heuréka jevy, najednou jako osvícení mysli, přišli na řešení nějakého problému, tak všichni jsou nositeli nebo byli nositeli krve RH, nula RH faktor negativní, z nějakého důvodu. A samozřejmě, že to by bylo na dlouhé povídání, na dlouhé vysvětlování, ale jasné je, že toto, nebo znalost těchto informací, důležitost vlastně těchto krevních predikcí,
spočívá vlastně v tom, že tato krev nebo tento typ krve, když de facto je zoxidován, tak získává namodralou barvu. Takže 0 RH faktor negativní je právě krví, kterou také mají samozřejmě šlechtické rody. Všechny šlechtické rody mají 0 RH faktor negativní. Proto od toho je odvozen ten název, jako se říká modrá krev, šlechtici a tak dále, kdy byla snaha jakoby historicky tu pokrevní linii nešpinit, nečistit. Z toho vyplývalo takové to vznešenější podání, to znamená, že šlechta se nesměla provdávat a ženit s někým, kdo neměl šlechtický původ. A bylo to kvůli ochraně krve, krevního nosiče. No, ono to zase nemá zase takový až úplně velký přesah do, řekněme, eugeniky, to znamená eugenický proces vlastně ochrany informací v DNA. A samozřejmě, že z mnoha důvodů potom ochrana krve není ideologickým nástrojem, ale nástrojem konceptuálním zachování informací v DNA skrze vlastně krevní nosič u jednotlivých jedinců dané krevní linie. To je jako s obrovským přesahem. Na to ani vlastně teď nemáme čas o tom vlastně hovořit, ale pro okultní procesy řízení jsou tihleti lidé naprosto nepostradatelní, nebo řekl bych úplně jako až fanaticky de facto buď ochraňování, anebo naprosto vytěžovaný. Ochraňovaný nebo vytěžovaný. To je s obrovskými přesahy do okultní roviny. Já to tady nebudu rozebírat, to ještě by se lidem udělalo špatně a tak dále, ale opravdu jako je třeba říct, že když se díváte na jednotlivé politiky a najednou jako si řeknete, tahle ta nula se někam dostala, byla někam dosazena, tak v mnoha případech to je kvůli tomu, že je všeho schopná, ale pozor, na některých pozicích, kde opravdu o něco jde, jako jsou bankovní rady, a to je důležitější než vlády. Bankovní rada je důležitější než vláda národa, to je z procesu řízení. To znamená bankovní rady národních bank, nebo údajně národní, jsou centrální banky. Tak ti, kteří tam jsou nasunuti, tak mají tuhle krevní linii. Je to novodobá šlechta. Můžete si to přece jako novodobou šlo. Pro ně je to podpis vyvolenosti. Podpis vyvolenosti. Oni nesou něco, řeknou, oni nesou něco, co je v podstatě součástí kompendia Nephilim. Pro ně v okultních procesech řízení a proto oni tam budou dosazeni, o tam budou sedět. To je ta krevní linie, která vychází přímo vlastně z kabalistických procesů řízení. Ale to je s velkým přesahem, obrovským přesahem, na to nemáme čas a pustíme se do dalšího volajícího, pokud nám zavolá. Ano, máme volajícího, příjemný večer. Jste ve vysílání. Hezký večer, posluchač z Prahy. Já jsem chtěl jenom připomenout, že v den, kdy zemřel pan Štajdl, zemřela taky zpěvačka jazzroková Mirka Křivánková, která jako zpívala na jazzrokových dílnách, takže některý posluchači si ji možná pamatují. A chtěl jsem se teda zeptat, jak člověk pozná, že ty myšlenky, které mu jdou hlavou, jsou jeho vlastní, ale jelikož by to asi navazovalo na tu minulou otázku, tak bych s dovolením se zeptat, co jsem chtěl původně, a to je, jak mluvil minulý týden pan VK o těch detenčních táborech, tak tady v mainstreamu dali hlasovat a bylo to 51-49, takže vlastně půl na půl lidi by je chtěli, ty tábory, což je dosti teda hrůzné. A jestli se od minulého týdne nějak tam prostě změnili nebo vyprofilovala ta situace kolem těch detenčních táborů v Německu. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. No, já děkuji za dotaz. To, že v nějakém průzkumu 51-49, to není děsivé, to je pouze konstatování faktu, že v určité části, ve velké části společnosti de facto už je hotovo.
to je, ano, je to děsivé, ale de facto je to jenom konstatování faktu, když vlastně vidíte, jak dopadají volby. Jakým způsobem je nečinnost lidí na ochranu vlastních zájmů. Znamená, do značné míry je hotovo. Gojím se naučili žít v ohradě za elektrickým ohradníkem, dostávají elektrické šoky od toho, který tomu šéfuje, nějaký ten vrchní bača, který tam je vlastně s tím elektrickým obuškem. A oni mají vycházky, že jo, od tolika do tolika, oni si musí nechat držet rozestupy. Když některá z těch ovcí jako jde trošku stranou, tak prostě ji tam někde zmlátí, zatáhnou stranou, prostě dají do izolace a zbytek jako říká, no, tak jsme tady v nějakém tom bezpečí a za ten elektrický ohradník prostě nikdo špatný se k nám nedostane, jako jo, ti vlci zůstanou venku, se toho budou bát a my jsme tady všichni v bezpečí. Tak, teď nic neslyšíme. Haló? Pohodu v nalehátku. To jako není ten už ten důvod, nebo ještě, nebo už ten důvod, ale je to kvůli tomu, že prostě ti lidé si zvykli na ten elektrický ohradník i na ten režim a najednou si říkají, no ono to má třeba nějaké výhody, to znamená, že nemůžou se sem k nám nějací zlí prostě na nás vtrhnout a my jsme prostě tady chránění, ale nejsou chránění, protože ta svoboda je venku. Všude kolem je svoboda, jenom v tom ohradníku je teror. No a ti lidé si na to zvyknou. Stejně jako ty ovce, tak i ti lidé si na to začnou pomalu zvykat. A oni si řeknou, my tady máme mezi námi ovečkami takovou skupinu potížistů, a kvůli té skupině potížistů, kteří říkají, že žádní vlci za ohradou nejsou, tak kvůli nim ten bača nás všechny terorizuje. A ten bača říká, vy byste se ovečky měli tady tak krásně za tím elektrickým ohradníkem, jenže vám to kazí tady skupinka těch černých ovcí. A kvůli ním já vás musím teďka všechny zmátit. A ty ovečky řeknou, no jo, takže kdyby byl nějaký ten covidový koncentrák a my ty černé ovce bychom tam mohli zavřít, tak vlastně by to bylo skvělé. Oni by nás přestali omezovat. Oni by nám dali tu svobodu. My bychom se v tom ohradníku mohli normálně pohybovat. My bychom si dokonce třeba nemuseli ani ty rozestupy hlídat. To bylo tak skvělé. Postavme koncentráky, začnou křičet bílé ovce. Postavme je, dejme tam všechny ty, kteří popírají covid. A není to bača, který by křičel tyhle hesla. Ne, ne, ne. Jsou to ty ovce. Jsou to ty bílé ovce, které chtějí se mít lépe, protože slyší od bači, že když ty černé ovce nebudou, když budou zavřené, tak vy, ostatní ovečky, vy to budete mít se mnou, jako s bačou, daleko jednodušší. Já vás nebudu mlátit. Takhle to funguje. Nejenom na Slovensku, nejenom tady v Německu, nejenom u vás v Česku. Takhle to má fungovat úplně všude. Je to jako, pokud jste byli na vojně, tak když guma byla svině, tak dávala trest celý cimře. A dělal to vždycky tak,
guma to dělala vždycky tak, že to dala vědět. Vy máte rajony celý týden, máte zakázané vycházky kvůli tomu, že tady máte jednoho debila mezi váma na cimře. No a když mu dáte čočku, tak to budete mít se mnou jednodušší. No a víte, jak to dopadlo? V noci. Potom. No, když kdo byl na vojně, tak tohle to zná, jak to funguje. No a Igor Matovič je přesně taková guma, i Andrej Babiš taková guma, Macron taková guma, všichni říkají stejně. My vás musíme omezovat strašně moc, my vás musíme mlátit strašně moc na těch vašich občanských právech. Ale kdyby vy jste poslouchali, kdyby my jsme zavřeli ty potížisty do těch internací, do těch táborů, tak vlastně by to bylo dobré, protože už všichni byste byli jenom dobří. No a jestli vy to budete chtít, že jo? No a najednou se objeví prostě hlasování a najednou se objeví polovina obyvatel. Začne to přibývat. Najednou všichni chtějí koncentrační tábory pro nepřizpůsobivé popírače covidové otázky. Takže takhle. Takhle by na to odpověděl a pustíme dalšího volajícího. Hezký večer, můžete se ptát, jste ve vysílání. Dobrý večer, děkuji. Tady posluchač z Olomouce. Já bych se chtěl zeptat, jak pan VK říkal, ohledně toho, jak se chystá v podstatě ta elita opustit tuhle planetu jako směrem na Mars, jak musí omezovat spotřebu ropy a tak podobně. Mně to přišlo takový trochu zvláštní, protože si myslím, že z kontakty, které v podstatě mají, že musí mít přece už i daleko spolehlivější a mnohem víc energetičtější zdroje, silnější zdroje energie, které jako nejsou samozřejmě veřejnosti známé, ale že by je asi v podstatě měli mít, tak takhle bych se chtěl zeptat. Třeba studená fúze, nebo energie, prostě čistá energie, nebo něco na ten způsob. Myslím, že k tomu určitě už musí mít přístup, ne? Takhle bych se chtěl zeptat. Děkujeme. No, já děkuji za dotaz. No, to je určitě skvělé, kdybyste jako řekl, že by bylo úplně zásadní, aby všechny spotřebiče byly spolehlivé tím, že budou mít kontakty pájené pouze čistým ryzím zlatem. A proč se čistým ryzím zlatem pájí jenom oxidační konektory, kam přichází vzduch, aby vlastně fungovalo nabíjení třeba při zasunutí teda konektoru. Proč se vlastně nepájí kompletní celé obvody zlatem? No, doufám, že víte, proč, z jakého důvodu. No a ze stejného důvodu je to s těmi zázračnými technologiemi, které v rámci tedy syndikátu jsou jistě dostupné, jenže ne nám. Ne civilizaci na této planetě. To je něco jiného. Pozor, něco jiného je to, co je dovoleno, aby bylo využito. A něco jiného je, když ti, kterým byla svěřena správa nad touto planetou, Progos, vyvolený národ, aby měl dovoleno jako správce, pouze jako správce, aby měl dovoleno všechny pracovníky z povrchu této planety přestěhovat na jiná tělesa. Technologiemi miliony lidí, stovky milionů lidí. To není dovoleno, nebo nebude dovoleno. A aby to proběhlo bez dovolení, musely by tyto technologie, stejně jako to zlato, být dostupné ve větším než limitně omezené množství. Z tohoto důvodu je stále a bude v příštích ještě 150 letech naprosto nezbytná ropa a veškerá fosilní paliva. Naprosto nezbytná pro osídlování ostatních těles sluneční soustavy. Protože to je stejný příměr v podstatě toho, jakým způsobem de facto dneska je vlastně vyvíjena snaha o to, aby zdroje, které budou potřeba v příštích 50 letech, v těch prvních 50 letech,
aby přestali postupně být vyžadovány světovou ekonomikou, aby se stali obsoletní, aby se stali zbytnými a tím, aby jejich cena spadla k naprosté nule. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volajícímu. Pokračuje posluchačka Svobodného vysílače, která se dovolala nyní. Hezký večer. Hezký večer, u telefonu Jana. Já bych se chtěla vrátit k tomu, o čem jste mluvil před chvilkou. Zaprvé teda jsem vám chtěla říct, že jste vypadli na chvilku, tak asi na 15 vteřin se tam hlásilo, že přepojujeme na jiné studio a nebyli jste vůbec slyšet, pak teda jste naskočili. Tak to jen tak na okraj. Ale chtěla jsem říct o těch lidech a o tom, jak jste říkal, o těch ohradníkách, jako já ze své blízkosti jako lidí kolem sebe můžu přesně říct, že ty, co jsou přesvědčení o tom, že to všechno je správně v rámci toho, co se děje, tak nepřesvědčíte, kdybyste prosím fakt přines důkaz na stříbrném podnosu, úplně jasný důkaz. Stejně vám neuvěří, prostě ne, ty lidi jsou zabejčený, jsou naprosto přesvědčený o tom, že tohle všechno prostě není žádný podvod, že to je pro naše zdraví, pro naši ochranu. A skutečně se dějou takové věci, že už prostě ty lidi, třeba já mám známý, letitý známý kamarády, který, ke kterým nesmíme s manželem, protože, jak řekli, tak jsme nezodpovědní, protože chodíme na demonstrace. Takže vlastně to přátelství totálně skončilo, protože si nenechají vysvětlit, že je to celý nesmysl. Ale to, jako jsem říct, nechtěla. Já jsem se hlavně chtěla pana VK zeptat, jaký má názor na to, jak se teďko děje to ohledně těch vakcín a ohledně ruského Sputniku. Že vlastně tím, že nejsou ty vakcíny, že AstraZeneca a Pfizer a tak dále, nebo jejich málo, tak vlastně se přistupuje k tomu, že se teda asi bude nakupovat ruský Sputnik. A chtěla jsem se zeptat, jestli jakoby v případě toho zla je ten ruský Sputnik jako menší zlo, jestli u něj taky hrozí to, že by díky té vakcíně chtěli vyhladit lidstvo, nebo jestli když už by opravdu šlo úplně do tvýho, nemyslím tak úplně pro sebe, ale třeba v rámci svých dětí, který mám teda tři a jedno je naprosto přesvědčený, že žádnou vakcínu by byla sebelepší. Ale to druhý je takový, že říká, no mami, kdyby mě kvůli tomu měli vyhodit z práce, tak si to prostě budu muset nechat píchnout. Tak se chci prostě zeptat, jestli třeba ten Sputnik je menší zlo v tom zlu a jestli by bylo možné, kdyby člověk se nechal očkovat Sputnikem, že by to třeba i přežil. Tak asi na to jsem se chtěla zeptat, jaký na to máte názor. Děkuji, budu poslouchat. Já děkuji za rozhovor. Tohleto s tím Sputnikem, s tou vakcínou je kvůli tomu, je to součást vlastně odstavování Spojených států v Evropě po odchodu Donalda Trumpa, nástupu Joea Bidena. Evropa pro Evropu je nástup Bidena signálem, že globální moc Spojených států, zejména v Evropě, končí. Důležitý je výrok Klause Schwaba na sjezdu Světového obchodního fóra v Davosu, kdy prohlásil, že Vladimír Putin je jeho přítel, tím je to dané. To znamená, teď momentálně, jakmile on to řekl, okamžitě, co se stalo, že zase što slučilo, jakmile on to řekl, okamžitě začal Babiš de facto znovu už po několikáté přehazovat výhybku a začal vyvíjet jako aktivity směrem k ruskému Sputniku. Protože, chápete, proces řízení je všude možně, jenom ne v České republice, nebo nejenom na Slovensku. Prostě to je někde jinde. Jakmile padá americkým bratřím v Evropě, jak tady v Německu, tak v České republice, na Slovensku, v Polsku, americkým bratřím padá jejich modla. Americká republika. Právě likvidována, rozbíjena dosazeným likvidátorem. A Evropa už ví, nemůže se spolíhat ani na Ameriku, ani na americké ozbrojené síly a ani na jejich vakcíny, které najednou po odchodu Donalda Trumpa nejsou dostupné. Najednou má přednost někdo jiný. A kdo má přednost? Ten, kdo zaplatí více? Ne, to nemá. S penězma to nemá nic společného. Přednostně dostanou vakcíny ti, kteří nejsou v rámci procesu řízení předurčeni pro globalizaci a zůstanou v takzvaném holportu a v podřízenosti amerického systému Pax Americana v rozděleném světě. To znamená, Amerika v rozděleném světě
nebude mít už leverage, nebude mít páku nad Evropou, to už budou kontrolovat jiné procesy, takže proto dochází k odsunování a k oddalování amerických přátel. Začíná se každý obracet kvůli vakcíně na Rusko, na Sputnik. A až to slučilo, Úřad pro kontrolu hospodářské soutěže oznámil dneska 500 milionová pokuta pro českou vládu, že vybrala za vítěze tendru amerického dodavatele vojenských vrtulníků a že porušila zákon. Pokuta přišla. Takové chucpe. Vždyť tu pokutu zaplatí stát. To znamená, se přeleje z jedné kapsy do druhé jako symbol. Chápete, jako symbol. To znamená, vy jste si dovolili koupit americké vrtulníky. Tady máte pokutu za to, že Italové měli nižší nabídku, lacenější, a vy jste koupili americké. Tu máš pokutu. Chápete, vyslaný symbol. To znamená konec americké republiky. Každý teď se dívá už někam jinam. A proto je to tak s důležitým přesahem. A jak jsem hovořil o tom plynovodu Nord Stream, jaký je plán, to znamená globalčiky, kompletně kontrola nad jejich jevrojské gospodářstvo, to všechno bude evropské, jejich samoděržaví, bude ta výrobna, to znamená gojím. A Rusko pod kontrolou Rusko-Židovského kongresu bude zdrojová základna, zdrojová plyn, nerosty a tak dále. A to všechno bude proudit mezi oběma subjekty a všechno to bude kontrolovat Halacha. Takže to je třeba takhle se na to dívat, že ten proces s tou ruskou vakcínou, s tím Sputnikem není samovolný, ale je to vlastně odraz, že se otřásla americká republika, začíná se hroutit. Okamžitě, jak povolí mocenský pilíř, okamžitě vidíte, jak krysy začínají utíkat a naskakovat na druhou loď. Najednou vidíte, že už ne AstraZeneca, už ne Pfizer, ne Moderna, ne, už Sputnik. Chápete, jak by řekl pěkně, no je to děbíly, to zajisté, ale je to kvůli tomu, že jakmile povolí jedno mocenské sevření, to je fyzika, jakmile povolí jedno mocenské sevření, to druhé okamžitě nastupuje. To je ten důvod. No a ještě paní, abych odpověděl na tu vakcínu, tu bezpečnost, tyhle ty věci. Podívejte se, ruskou vakcínou Sputnik se povinně očkuje celá ruská armáda. A pokud je to dobré pro ruskou armádu a oni věří, že hlavní vojenské těleso obrané, je to dost dobré pro vojáky. Pokud je to dost dobré pro všechny ruské vojáky, potom je to asi minimálně ne zrovna úplně škodlivé i pro civilistu. Jo? Takhle se na to prostě musíte podívat, ale znovu je potřeba se na to dívat, to, co jsem říkal o Putinovi. Protože ruská armáda je gojská armáda. A musíte se na to dívat tak, že ještě to, že to dávají ruské armádě, ještě neznamená, že jim to vůbec neublíží, nebo že to nemá žádné jiné důsledky, protože ještě neuteklo tak příliš dlouho času, kdy té samé ruské armádě ze státního rozpočtu v polovině 90. let na příkaz Borise Jelcina byla vojákům každý den rozdávána jedna láhev vodky. Ještě to není tak dávno. A rozhodně ani tehdy to nebylo pro dobro ruských vojáků a ruského národa. Takže pozor. Tehdy to bylo kvůli tomu, s tou vodkou, jak to kritizoval Putin, potom, když nastoupil do armády, teda do armády, do funkce, koncem 99, tak to bylo kvůli tomu, aby ruská armáda byla neboje schopná.
kvůli tomu tam měli tu vodku v těch 90. letech vojáci. A kde je teď zaručeno, že ani ta ruská vakcína třeba nemá nějaký podobný, ne zrovna blahodárný účel, aby třeba udělala ruské vojáky třeba méně boje ochotnými třeba. Protože, chápete, mě vždycky zatrnulo, když v minulých letech docházelo k těm opravdu jako brutálním útokům proti Vladimíru Putinovi a on se nebránil. On se nebránil. Navalnej ho pomlouval a dokonce tam útoky na jeho rodinu, na jeho manželku, děti, tohleto. Já jsem si říkal, proč ten Putin se nebrání? To je proč, z jakého důvodu? Prostě, kdyby to byl diktátor, tak by za nějakou urážku okamžitě Navalnýho dal před zeď a nechal by ho zastřelit, že někdo je diktátor. Ale on ne. To znamená, když někdo útočil na Putina, tak on jako guma prostě nic, prostě nehnul prostě brvou, nic. Ale ve chvíli, kdy jeho spolupracovníci provedou salvu, vystřelí salvo na Rotenberga, jeho kamaráda, který je jedním z největších židovských oligarchů v Rusku, který vyrábí trubky pro plynovod Nord Stream 2, tak najednou přichází soud, okamžitě odsoudí Navalného na 3 roky a hned je tam další žaloba, může skončit v kriminále až na 11 let v úhrnu. Teď jsem se díval na 11 let. To znamená, najednou se něco děje, najednou. Když jeho Navalného tupí spolupracovníci pustili materiál, který vlastně v skutečnosti ale neútočí na Putina, ale na jeho židovského kolegu. Takže i tady bych já si dával velký pozor ohledně té vakcíny, ruské vakcíny, protože přestože jako chci věřit, že je všechno jako košer, přestože bych chtěl věřit, tak pořád si vzpomínám na tu polovinu 90. let a na ty láhve, ty vodky pro ruskou armádu. Ta vodka mimochodem byla nakupována za dotace ze západu pro ruskou armádu, aby ruská armáda byla úplně nebojeschopná, dámy a pánové. Z toho do dneška si říkám, to bylo strašný. To bylo strašný v polovině 90. let. A nemám důvěru, že se něco změnilo, když vidím, že Putin na sebe nechá plivat jako fackovací panák a nic se neděje, ale ve chvíli, kdy někdo zaútočí na jeho židovského oligarchu, tak Navalnému najednou hrozí 11 let za mřížem. To mě doslova z toho zatrne. Jaká je ve skutečnosti pravda okolo Putina a systému hospodářstva v Rusku. Nad tím se musíte opravdu zamyslet. Takže dáme to do volajícímu, pokud máme. Máme. Připravený je další volající. Hezký večer. Dobrý večer, Daniel z Moravy. Zdravím všechny do studia a posluchače Svobodného vysílače. Měl bych dotaz na pana VK. Jaký má názor na knihy a vůbec na osobu pana spisovatele pana Jana Van Helsinga? A jestli pan VK má do budoucna třeba ještě plán nějakou další knihu vydat? Četl jsem všechny 3, děkuji za ně. Takže asi tak. Mějte se hezky a pěkný večer. Děkujeme. No já děkuji za dotaz. Van Helsinga jsem nečetl, znám teda zhruba teda jeho dílo, ale co se týče v podstatě nějakých nových věcí, nějakých nových vydání a tady těch záležitostí, tak je možné, že něco bude na cestě tento rok, takže se necháme překvapit a uvidíme, jak se to vyvrbí. Takže asi tak bych na to reagoval. Tak teď tady zatím další volající není, ale přišlo několik otázek
vezmu to tak, jak přišli. Hezký večer, je to asi naivní dotaz, ale proč je dopuštěno, aby soud řídil stát? To může vydávat a schvalovat zákony, vždyť rozhoduje, co projde a co ne. K čemu je parlament, když nad ním sedí ústavní soud? Bylo by teoreticky reálné, aby vláda, parlament, zrušil rozhodovací pravomoc ústavního soudu? Děkuji. Zdeněk. Já děkuji za to samozřejmě. Tohleto, takhle, na tohle to je třeba odpovědět takhle. Vy jistě víte, co se stalo na Slovensku. Na Slovensku změnili pravomoce ústavnímu soudu, omezili pravomoce slovenského ústavního soudu, ta koalice okolo generála Strnavy a další, kteří tam jsou, takže tam silně omezili pravomoce ústavního soudu, zakázali ústavnímu soudu vykládat, a prosím vás, teď abych to řekl přesně, sebrali ústavnímu soudu na Slovensku pravomoc vykládat zákony. Myslím, že to je zákaz výkladu, že nesmí vykládat zákony jejich působnost. Je to tam nějak tak speciálně, když tak posluchači ze Slovenska... To jsou takové ty judikáty. Když tak posluchači ze Slovenska nás upozorní, opraví, ale vím, že tam vzali zásadní pravomoc slovenskému soudu. Ve smyslu, že nemohou rozhodovat a měnit znění zákonu tak nějak, myslím, že to bylo nastavené. A tohleto, po něco podobného, kdyby proběhlo v České republice, tak by de facto to bylo okopírování toho brutálně negativního procesu ze Slovenska do České republiky. Ten ústavní soud přece dělá jednu věc, nebo takhle má dělat jednu věc, že zákony, které jsou chorobné, nebezpečné, proti lidu a jsou schváleny šíleným parlamentem, s šíleným generálem, tak má udělat to, že ty zákony zruší, protože jsou proti lidu. To je ochranná funkce zdravé republiky. Ten ústavní soud je strašně důležitý. Jenže problém je v tom, když ten ústavní soud se dostane pod kontrolu globálních procesů řízení a začne přijímat zákony proti lidu. Protože co se stane, když ústavní soud začne přijímat zákony proti lidu? Lid začne křičet, zrušte ústavní soud. A to je přesně to, o co ve skutečnosti globalisté usilují. Oni totiž ústavní soud nejprve donutí, aby začal přijímat zákony proti lidu, a potom sám lid ten ústavní soud zruší. To je to nosaté chucpe. Protože kdyby globalisté řekli, my zrušíme té a té zemi soud, tak co by se stalo? No všichni by se semkli a sešikovali na obranu ústavního soudu, že? I vlastně v jakékoliv zemi by řekli, ne, my si nenecháme. Kdyby Brusel řekl, vy, Česká republika, si musíte povinně zrušit ústavní soud, no tak všichni by okamžitě se srotili a řekli by, ne, my si nenecháme ústavní soud sáhnout. Takže to by nefungovalo. Ale když se ústavní soud infiltruje globalisty, když se infiltruje tak, aby začal rozhodovat proti lidu a aby ústavní soud svými chucpe rozhodnutími protilidovými postupně naprosto ztratil důvěru lidu, tak v tom okamžiku dojde k neuvěřitelné věci. Globalista nemusí ani hnout prstem a sám lid začne křičet pro zrušení pravomoci ústavního soudu anebo pro úplné zrušení ústavního soudu. To je ten chorobný proces. To znamená, to, co udělal Rychetský a jeho skupina, jeho družina
loajalistů, těch 11 z 15, tak to je pouze v podstatě proces, který už hnije uvnitř ústavního soudu delší dobu. Vždyť víte, že před rokem a půl tam schválili zákon, že diskriminace je v pořádku, že hotelier v Ostravě může neubytovat ruské turisty, když mu odmítnou podepsat, že nesouhlasí s okupací Krymu a tak dále a tak dále. To znamená ty strašné judikáty, které tam začaly vylézat z ústavního soudu v posledních letech, nebo ty judikáty z různých, já ani si na ně na všechny nevzpomenu, bylo to několik kauz v poslední době. To znamená takové to rozbřednutí a ta ztráta důvěry lidu v ten ústavní soud se postupně nabaluje a teď to pouze vygradovalo. Ale to není řešení. Zrušení toho soudu není řešení. Jediným řešením je očištění toho soudu. Očištění tak, aby tam byli soudci, kteří skutečně plní svoji práci a kteří skutečně ochraňují lid a ochraňují ústavu a jeho práva. Tací soudci tam musí být. A to, že tam nejsou, to je tragédie samozřejmě. A jak je to dopuštěno, jak k tomu bylo nakročeno, no, chápete, zase, znovu, soudy jsou jejich. Koho? Nosatých. To znamená, jsou jejich, jsou to jejich soudy. A oni prostě jedou globál proces. Podívejte se, když v České republice, To je úplně chorobné. Ale když v České republice v době nouzového stavu ukradnete nějaký rohlík, tak jdete můžete jít do kriminálu na delší dobu než cizinec Černoch, který znásilnil nedaleko Terezína 15-letou holku. Vy za ukradený rohlík nebo tabulku čokolády můžete jít až na 8 let do vězení. A tenhle ten dostane rok a půl. Chápete? No, to jsou samozřejmě ty takzvané nosaté judikáty. To znamená, na goji musí být tvrdost, přísnost, tak oni říkají, tak je napsáno v Talmudu, a oni se tím řídí. A podívejte se, kdyby někdo to chtěl vyřešit, nebo někdo to chtěl zlepšit a vyřešit tenhle ten problém, tak samozřejmě řekne, je potřeba tam dosadit takové soudce, kteří budou hájit zájmy lidu. A ne zájmy někoho jiného. Zájmy lidu. Protože pokud někdo začne říkat, pojďme zrušit ústavní soud, je to ten samý proces, který proběhl na Slovensku. Ten samý proces. To znamená dosazení kádrů z ulice, zrušení pravomoci ústavního soudu. A když to udělali, tak co se tam teď děje? No teď tam pošlapávají občanská práva. Zrovna teď. Díky tomu, že ústavní soud už je odstaven. Už nemůže činit, už nemůže konat, je odstaven. Změnili procesní pravidla, ústavně to prosadili, takže ústavní soud musí projednávat velmi dlouho, než začne něco projednávat, to samozřejmě změnili, aby se to spožďovalo a má svázané ruce ústavní soud a díky tomu tam můžou dělat ty pokusy na těch Slovácích. Včetně tedy těch nápadů na zákaz mluvení. Stihneme tak to ještě. Dopadne, když jenom chci říct, že tak to dopadne, když omezíte vlastně činnost ústavních soudů a de facto nepochopíte, že když je někde problém, je třeba ten proces opravit a nikoli se ho zbavit. To je důležité. Opravit a nikoli se prostě zbavit, protože ten ústavní soud vznikl na obranu lidu a na ochranu lidu. Jeden z pilířů ochrany národa. Takže ten nemůžete přece podseknout ten pilíř a říct, oni v tom pilíři jsou červy, že jo, on to drží ten most a jsou tam červy, tak ho pojďme podseknout. Víte, co to potom s tím mostem udělá? Takže takhle bych na to odpověděl, no a pustíme se ještě asi na poslední 3 minuty ještě do posledního volající. Ano, přesně to jsem chtěla navrhnout. Hezký večer, máte slovo. Děkuji pěkně. Dobrý den, pane VK, prosím, možná v rychlosti tedy otázku. Na kdy je načasována ona zlatá miliarda a proč vlastně potřebují vyhladit populaci, když stejně mají naplánovaný Elysium? Děkuji pěkně. No, já děkuji za dotaz. Děkuji. Takto.
Omezení populace samozřejmě kvůli tomu, co dokáže oteplující se planeta urodit za jednotku času na ukonzumování vlastně tou zbývající, setrvávající populací. Já vás jenom upozorním, že to není 1 miliarda, je to zhruba 500 milionů podle georgijských kamenů, 0,5 miliarda. Je to takové jako nad, jako dvakrát tolik, ale jde trochu o jinou věc, že v podstatě tohleto omezení nebo tady ta limitace de facto je kvůli tomu, že i když bude jednou v nějaké chvíli elita, řídící světová elita bude odsunuta na oběžnou dráhu do bezpečí, tak stejně všechny technologické procesy a všechny potraviny a všechny zdroje se stále budou ještě dalších několik stovek let získávat z povrchu planety. A kdo to bude dělat? No, ještě do značné míry v té době stále ještě lidé, ale v té době už v podstatě v rolích otroku. Budou pracovat za málo, skoro za nic a většinu práce nahradí stroje. Takže ta poloha de facto té zlaté miliardy je na to, je na uchování v podstatě produkce, na zachování produkce výroby celé planety ve chvíli, kdy už na větší uživení populace nebudou prostředky na povrchu planety. A z tohoto důvodu se přijímají opatření v této chvíli, ale není to likvidace obyvatel, jako že by někdo prostě někoho zabíjel, někoho mordoval, ne. Jim stačí, když se sníží populační kvocient v populaci. A to se jim daří velice dobře. Především v té populaci, která nejvíce spotřebovává zdroje. A to je která populace? No, západní, bílá, chcete-li. Takže mají to dobře vymyšlené globalčiky. Důležité je, že my se toho už nedožijeme. A to je jedna věc. A za druhé, že většina lidí s tím stejně nebude moci nic udělat. S výjimkou lidí, kteří se takzvaně zařídí za sebe, zařídí se podle svého. Bude velmi náročné a je třeba jako uznat jako spoustu lidí, kteří prostě dneska už nad tím přemýšlí, jaká je schopnost sám si vyrábět elektrickou energii, vytvoření různých ostrovních systémů, což je to nejjednodušší v dnešní době, co dokážete udělat pro svoji samostatnost. To nejjednodušší, ale musíte mít i svůj vlastní zdroj vody, to je druhá věc. Musíte mít svůj vlastní zdroj obživy, což je nejtěžší věc. Skoro nejtěžší věc. Výroby potravin, ale úplně to nejdůležitější je, aby jste měli v podstatě svobodu. Protože i když budete mít všechno soukromého, budete izolování, nebo nemusíte být izolováni, můžete být úplně samostatní, nebudete záviset na civilizaci, všechno budete mít v podstatě vlastní, i potraviny vlastní, budete si všechno vyrábět, budete úplně nezávislí na státu, na systému, dokonce si zprovozníte nějaký barterový obchod s dalšími lidmi. Tak všechno to nakonec nebude vůbec k ničemu, pokud nebudete mít svobodu. Protože pokud není svoboda, tak nic z toho, co jsem jmenoval, vám nenechají ve vlastnictví. Ani tu fotovoltaickou elektrárnu, ani ten dům, ani tu studnu, ani tu vodu v té studni, ani tu půdu, kde si pěstujete potraviny, ani ty potraviny, které si vypěstujete, ani ten chleba, který si upečete. Naprosto vůbec nic. Všechno vám nejdříve zakážou, nebo zdaní, a nebo zlikvidujou. Proto, aby
tyto skupiny lidí, kteří nebudou podléhat procesům, řekněme, globálního řízení, kteří se nebudou chtít podílet na budování onoho nového úžasného světa globalistů, tak musí mít svobodu, protože pokud svobodu být nebudou, tak není naděje na vybojování všech těch vlastně prvků přežití v nové době, v nové éře. Tak, abyste mohli mít skutečně nezávislost, tak, abyste mohli být nezávislí, musíte být nejprve svobodní. Takže takhle bych na to odpověděl. Byl to poslední dotaz, poslední odpověď. Máme 22.03. Já bych se rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Helenko, se všemi vám, s vámi ostatními, pokud jste nás poslouchali a pokud vás zaujalo dnešní vysílání, tak možná se uslyšíme a naladíte si nás opět za týden po 19.15, spíš tak nějak později, 19.20.25. Příští týden v pátek opět probereme nová aktuální témata z domova i ze světa. Já se budu těšit a do té doby vám přeji krásný víkend a úspěšný nový pracovní týden, takže pěkný večer. Já se s tebou také loučím, VK, měj se krásně, také s tebou, Helenko, i s vámi, milí posluchači, děkujeme vám, že nám voláte, že nás podporujete, že nám komentujete na YouTube a budeme se těšit také příští pátek. Samozřejmě pro vás tu máme další pořady 24 hodin denně na Svobodném vysílači. To bylo všechno, zdraví vás Vítek, příjemný zbytek dnešního večera, hezký víkend a příště se s vámi těšíme na slyšenou. Já samozřejmě také děkuji panu VK, také děkuji Vítkovi za názory, informace, zajímavosti, Vítkovi pak za výběr témat a vám, vážení posluchači, za zajímavé telefonáty a za pozornost. Mějte se hezky. Naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.